Tomáš Černý, vítám vás tady jménem Českého energetického fóra občanského sdružení. Dneska jsme se tu sešli na takové malé konferenci panelové diskuzi na téma budoucnosti teplárenství a české energetiky obecně. Pod záštitou fakulty strojní ČVUT se budeme zaobírat nejen otázkami technickými, ale také otázkami samozřejmě ekonomickými, právními a ekologickými. Jsem rád, že přijali naše pozvání vážení hosté. Dovolím si je představit. Začnu panem děkanem fakulty strojní, profesorem inženýrem Františkem Hrdličkou. Dále u nás vítám předsedu výkonné rady Teplárenského sdružení České republiky a předsedu dozorčí rady elektráren Opatovice pana inženýra Mirka Topolánka. A ještě u nás vítám programového ředitele hnutí Duha, magistra Vojtěcha Koteckého. Samotný odborný program zahájí pan děkán a já si ještě dovolím na začátek poděkovat celé fakultě za vstřícnost s organizací a také za pomoc si dovolím poděkovat občanskému sdružení mladých konzervativců. Pane děkane, prosím, máte slovo. Takže dobré střední odpoledne. Milé studentky, studenti a všichni přicházející, já chci předem zaprvé poděkovat, nebo jsem rád, že studenti jsou taky jednou aktivní a že chtějí dělat něco sami. To je pro mě jako úplně, bych to řekl, největší satisfakce. A pak vidíte jenom ty dva pány z těch všech možných, kteří tady mohli být, ale nikdo jiný tu odvahu nakonec nesebral a nepřišel. Ani před mladým. A to mě vadí zase úplně nejvíc, to se přiznám. Tak to jsou ty dvě stránky téhož. Já bych rád, kdybychom se na ten úvod zcela bez návaznosti na to, co je na těch plakátkách, jako říkal pan kolega Topolánek, že bych mohl se jí přednášet sám, tak já bych taky tady mohl strávit několik hodin a bylo by pořád o čem mluvit. Ale snažil jsem se to zjednodušit. Prosím pěkně, jak se mám dívat na teplo? Jak ta CZT, centrální zásobování, decentralizované? Já mám jednu polohu z hlediska významnosti v celkových potřebách a spotřebách energie. Ale pak mám samozřejmě i to z hlediska vlivu na životní prostředí. Pak to mám z hlediska bezpečnosti a udržitelnosti energetiky, ale taky prosím cenové dostupnosti. Pak mám jiný pohled z hlediska možnosti využití pro generaci úsporu primárního paliva. Ale může se na to dívat taky úplně jinak z hlediska pohotového regulačního výkonu. A může se na to dívat zase z jiného hlediska a zase nesmírně důležitého, a je to akumulace energie. A já můžu, prosím, těch hledisek tady střihnout ještě několik dalších. Žádný z nich nemůže říct, že je to úplně hlavní. Prostě kombinace všech má svou patu hlavu. A neplatí to jenom u toho centrálního zásobování, postoupili jsme někam úplně jinak. Já jsem, vlastně mi to docházelo, jako postupně říkáme to tady, jako tady, a mý studenti vlastní to jistě ví, že to říkám často, prostě není žádná velká, malá energetika. Jenom jedna energetika. A když to nebudeme chápat a nebudeme to v tomto kontextu chápat dobře, tak tomu dáme na frak všichni dohromady. Já jsem tady chtěl ukázat, na začátku jsem si dovolil použít pana Jirotku, čili kancelář uvádění Robány v příběhu na pravou míru. A zůstal bych jenom u toho jednoho. Nesčetněkrát jsem slyšel v posledních týdnech, měsících, že teplo představuje 40% energetické spotřeby. A já se ptám, jaká konečná spotřeba? Je to konečná spotřeba, nebo jsou to primární zdroje? Jsou to zdroje centrálního zásobování, nebo decentrálního, nebo obojí? A teď se podívejte na statistiku. Takže to, co tam vidíte, dodávka tepla ze zdrojů, když je to centrální zásobování, tak teď 200 petajoulů, prosím, ono už to dneska tolik není. To je to, co je dodávka ze zdrojů. To decentralizování, to je prosím v palivu, to je vlastně všechno, co do toho nacpete.
Či dohromady je to 370 na koneční spotřebě, ale ta konečná spotřeba, ta statistika, to je, promiňte, svědstvo, to tam do toho, co tam zamotáte, to tam bude. Tak v tomto případě je tam skutečně, co dodáte do objektů z toho centrálního zásobování, ale z těch decentralizovaných zdrojů je to přímo primární palivo. To není možné takhle jenom zamíchat jednoduše dohromady. To se takhle nedá. Ale pořád, ať na to koukáte, jak chcete, vidíte, že v koneční spotřebě je to nějakých dneska něco málo přes 300 petajoulů. A když se podíváte, jak vypadá struktura hrubý koneční spotřeby, tak se podívejte, kdeže tam potvora je teplo, to je to modrý nahoře. A to modrý nahoře, takhle vám to představí, prosím, takzvaná energetická koncepce vládní, protože tohleto, co tam vidíte, to modrý, je něco málo přes 100 petajoulů, taky 130, ale to je jenom jako snížené a ještě ne všechno centrální zásobování. Ale když víte, že skutečnost je skoro třikrát tak velká, ano, není úplně zhruba, je to 40%? Kde by se vzalo? Ono to není ani 30. Ale to mluvíme o hrubý koneční spotřebě. Se podívejte, jak je to s primárními zdroji. Zase víte, že těch 300, když navýším o ztráty a o účinnost, ale jenom na těch centrálních zdrojích, na ničem jiném, tak dobře, zase mám nějakých 340, 350 petajoulů. Ale skutečnou spotřebu mám těch petajoulů 1900, to je 40%, prosím. Já to neříkám pro nic jiného, než abyste pochopili, že zateplováním opravdu si energetiku nevyřeším. Ani bych se postavil na hlavu. To je jenom proto to říkám, pro nic jiného. Podívejte se, jaký je význam teplárenství. V tom prvním koláčku máte z toho, a prosím, v těch bilancích spotřeby paliv, které tam jsou, není zahrnutá doprava. Tohle to je opravdu jenom teplo. A ta doprava dělá zatracený podíl. A vidíte, že centrální je o něco málo větší než podíl to, než centrální zásobování v dodávkách tepla je o něco menší než to decentralizovaný. Vidíte, že podíl elektřiny z teplárenství z celkovýho, nějakých kolik, no je to 30%, ani ne. Podívejte se, jak je to s teplárenstvím a spotřebou paliv v energetice. Vidíte, že teplárny zase mají ani ne čtvrtinu, všechno ostatní je vlastně decentralizované zásobování. Ale na druhou stranu se podívejte dolů, co znamenají ty sítě. Vidíte, je to dohromady 9000 kilometrů. To jsou ta infrastruktura, která má nějaký smysl, a to jako můžu škrtnutím pera říct, že ji nechci a že je zbytečná a že jsem se jí teda za chvíli zbavím, nebo je to něco k využití a musím s tím počítat. Podívejte se se skladbou paliva pro teplo. V tom centrálním zásobování vidíte, že skutečně černý a hnědý uhlí vám dělá naprosto převážnou většinu. To znamená, že já se s tímhle musím nějakým způsobem vyrovnat a musím vědět, jak v dlouhodobém horizontu, co s tím budu dělat, kam to budu vést, co tam vlastně chci. Ale v tom decentralizovaném, když dneska tam mám převahu plynu, co tam ještě prosím pěkně chci, jenom že tam mám plyn, který, a teď je to pro energetiky jenom, když rovnou z něj udělám 90-stupňovou horu, tak jak s oblibou říkám, 90-stupňovou horou hrníček vody neuvaříš. Prostě jsem to teplo promrhal na teplíčko pod zadek. Na to musím přistupovat jinak, ale nemůžu říct jen tak zbůda jednoduše a prostě, že budu vyrábět současně teplo a elektřinu. To není tak jednoduchý. Víte, že aby to mělo smysl, tak to jde teprve tehdy, když ty dvě komodity opravdu jsem schopen vyrábět současně. Jak to smysl nemá? Já bych to můžu udělat úplně jinak. Ale, a podívejte se na ten podíl
uhlí, který v tom decentralizovaném zásobování pořád je, tak tomu přeci, ten je tak veliký, že přeci k tomu nemůžu přistupovat tak, že hodím jakousi podporu nešťastníkům, kteří si pořídí místo jednoho kotlíku jiný kotlík, protože tím možná řeším lokálně jeden domeček a neřeším tím problém takzvané decentralizované energetiky, protože i ty zdroje, ty nejmenší, musí mít logiku k těm velkým. A pokud tohle nebudu chápat jako výzvu a jako způsob, jak se vyrovnat i se stochastickými zdroji, to znamená s decentralizovanou energetikou jako takovou, tak to přistupuji špatně. Tady se podívejte na to, jaký to je současný stav, jak asi vypadá křivka trvání, vytápění s ohřevem vody, je trošku, na můj vkus je trošku ještě nedobře postavená, ale hlavně se podívejte na to modrý. V létě je něco, co zatím jsme se tvářili, jako že to moc nepotřebujeme, a to je chlad. A v okamžiku, kde přejdeme k nízkoenergetickým domům, tak bez toho chladu se neobejdeme, ani umylem, protože musíme upravovat vnitřní prostředí. A to už budeme upravovat a dneska je to na pořadu dne, kde zatapili tak, že mají téměř nulovou infiltraci, tak větrají potom otevřenými okny anebo mají plísně. Zase je to poloviční řešení nebo čtvrtinové řešení. Mluvím-li o vyřešení problematiky bydlení, problematiky budov, já je musím řešit ze všem všudy. Kde je optimální ztráty, kde je optimální spotřeba energie a úpravu vnitřního prostředí, a to prosím pěkně v tomto případě až po to léto, to znamená s tím chladem. A to se mi jde úplně jinde. Já jsem si tady dovolil tento obrázek, který je takový, že to první, ta první křivka, jakoby původní křivka trvání, nejsou to žádné nízkoenergetické baráky, ale snížil bych tu špičku na nějakých 65%. No jo. Ale v tom okamžiku ta původní koncepce, čím budu vlastně ty potřeby krýt, se mi naprosto změní. V tom okamžiku bude naprosto dominantním záležitostí příprava teplé užitkové vody, z té já musím vycházet, a všechno ostatní je pro mě doplňkový, ale prosím, včetně úpravy vnitřního prostředí. A proto nepotřebuji málo primární energie, ale potřebuji proto víceméně elektřinu. A tam se dostávám do úplně jiného pozice, než jsem byl předtím, než jsem měl klasické doby s klasickou infiltrací a s klasickými ztrátami. Čili jako nejsou žádná jednoduchá řešení, jsou jenom komplexní řešení a jsou jenom slušné a řekl bych slušné projekty, které nejsou opakovatelné jako, řekl, jako kopyto, protože každé místo, každá lokalita má jiné řešení. Tady, abyste nás měli představu, toto jsou soustavy zásobování teplem využívající hnědý uhlí v České republice. Když se podíváte na ten sever, tak pochopíte, že jako pro ten sever musím něco udělat, ať chci nebo nechci. A tak je nejlepší si postavit jaderný zdroj zase na jihu, protože tam nejlepší to teplo dovedou. Prosím, ani Evropská unie ve svých smělých plánech nemá jediný, že by se využívalo jaderné teplo pro vytápění. Já to jenom konstatuju, berte to jako, že jsou to takové, jako bych, řekl bych, štěky, o kterých je třeba ale hovořit. A pak samozřejmě, obnovitelné zdroje mají svou nezadrnatelnou logiku. A musí být, ale prosím, musím s nimi zacházet tak, jak to, s nimi zacházet umím. Když vezmete biomasu, tak pro 10 milionů obyvatel mi stačí 2 miliony hektarů na potraviny a technické plodiny. Ale pro pokrytí 10% spotřeby paliv na dopravu potřebuji 0,5 milionu hektarů. Jeden hektar, když to převedu, uživí 5 osob. Jeden hektar opatří teplo a teplou užitkovou vodu taky pro 5 osob. Ale jeden hektar dá kapalný biopaliva pouze pro 2 osoby. A nevytrhnou mě z toho biopaliva druhé generace, protože ty jsou dneska tak postavený, že to, co jsem získal na vyšší výtěžnosti, tak ztratím na jejich dopravě, protože jsou to v podstatě továrny, které potřebují obrovský dosah, kterou budu tu biomasu do nich svážet.
A účinnost užití dodané energie člověka střední automobil prosím, je přibližně stejná, abyste věděli. Přibližně tak to platí. Tady se podívejte na jiný případ, o kterém bychom měli srozumitelně uvažovat. Česká republika a využití komunálního odpadu pro energetiku je naprosto směšné vůči všem ostatním zemím, s kterými to budu porovnávat. A možná, že právě proto tady není pan senátor Bis, protože jeho jeden smělý plán je konečně prosadit oblastní spalovnu pro Plzeň. A ono to moc nejde, upřímně řečeno. Na závěr něco málo teorie. Vždycky, když říkám, co to je kogenerace, tak říkám, je samozřejmě, to je, že na to, že kolik uspořím paliva, má vliv poměr mezi elektřinou a teplem, které na tom točím. Ale to záleží, v jaké účinnosti těch zařízení pro to budu uvažovat. Takže můžu směle tvrdit, že ano, při poměru 1:1, když budu mít starý zdroje, tak ušetřím skoro 45% paliv. Když budu mluvit o moderních zdrojích, tak ono to bude už jen kolem 30, ale musím prosím pěkně je tak využívat, což už není žádná legrace. Ale k tomu patří tato první tabulka, která říká, že když mám různé typy kogeneračních zdrojů nebo nekogeneračních, máte od výtopny přes kondenzační elektrárnu až tedy pro ty kogenerační zdroje, a já mám příslušný poměr, tak ušetřím palivo. Když se podíváte na sloupiček 2, vidíte, že ušetřím až skoro 43% paliva, ale to se rozdělí, ta úspora, na teplo a elektřinu. Tam se neušetřil jenom na jedné komoditě. Logicky vám z toho vypadne, že teplo vyrábím dokonce, potřebuji na něj méně, než jako toho tepla v tom skutečně mám. A prosím pěkně, chovají se k tomu výrobci tak, že ty úspory rozpočítávají na tu teplo elektřinu podle toho, jak si zaslouží? Já se obávám, že nikoliv. A to je jeden z problémů, který v tom teplárenství taky v podstatě funguje. A to je to, ta poslední, že nemůžu chtít jenom šetřit, nemůžu chtít jenom zázraky, ale musím s těmi, když už se jim podaří udělat, tak s nimi musím hospodařit tak, jak opravdu ty jednotlivé toky energií jdou, jak s nimi pracuji, co od nich chci, co mě to bude stát, ale jestli se slušně chovám i ze strany dodavatelů jak paliv, tak odběratelů těch produktů, které z toho vypadávají. Jestli jste to pochopili, dělal jsem to tak, že k každému tomu obrázku by mohla být taková skoro menší samostatná přednáška. Já jsem se dovolil jako ten úvod a děkuju za pozornost. Já děkuji panu děkanovi za obecný úvod a teď bude následovat přednášková pana Topolánka. Dobrý den, já vás všechny zdravím. Pokládám si za čest přednášet na ČVUT, protože jsem obětí zcela jiné školy, je to VUT Brno. Studoval jsem strojní fakultu, takže vím, že je to těžká škola, i když jsem ji studoval trochu extrémně. Má taková doba. Moje kvalifikace pro tu přednášku je různorodá. Po absolvování školy jsem nastoupil do výzkumu vývoje automatizace a mechanizace pro doly OKD, takže jsem se zabýval trochu uhlím. Pak jsem pracoval v energoprojektu, což byla taková, řekl bych, obrovská inženýrská projekční organizace v Československu. Tam jsem se s tím seznámil, že se to stavilo, to jsem nakreslil. Pak jsem založil firmu, která dělala vlastně i novou energetiku a dneska jsem se po ukončení své politické kariéry do energetiky částečně vrátil. Mimo jiné jsem kandidoval na prestižní funkci prezidenta
International Energy Agency, Mezinárodní energetické agentury. Nechci, mám připraveno hodně slajdů, úplně stejně jako pan profesor, ten mi hodně ulehčil práci, protože spoustu věcí vysvětlil. Pokusím se to projít velice rychle, nechávám hodně na tu diskuzi, detaily si necháme na potom. Aha, něco musím zmáčknout jiného, jako vždycky, jo, tak jo, výborně. Já jsem to pojal přece jenom trochu jinak, než bych mluvil jenom o teplárenství, protože o tom vím nejvíc, jsem předsedou teplárenského sdružení. Přece jenom si myslím, že ten problém české energetiky začíná někde úplně jinde. My si k němu přidáváme vlastní problémy, ale začíná to někde u toho známého Reaganova výroku, když se to hýbe, zdaňte to, když se to ještě hýbe, tak to regulujte, a když se to přestane hýbat, tak to dotujte. Energetika, jak říkají optimisté, se domnívají, že jsme na konci té regulační fáze, my pesimisti si myslíme, že jsme fakt na konci, že ten pacient brzo zemře. Přeregulované období, totální cenová distorze všemi pozitivními a negativními externalitami způsobuje to, že vlastně nejste schopen z návratností postavit skoro nic. Větrnou elektrárnu v Polsku nebo v Německu. Ta jediná vychází, protože ta cena vlastně neodráží, a tady ekonomická přednáška, neodráží vzácnost toho statku a je deformovaná daněmi, sankcemi, povolenkami, na druhé straně pozitivní externalitou dotace, subvence, nejrůznější výhody. Takže vlastně investor dneska neví, do čeho má investovat, a to odvětví je tak přeregulované, že už jsme v situaci pacienta, kterého bolí ruka, má něco s žaludkem, trochu má bolesti hlavy, achilovou patu, něco tam bolí, nebo tak, a každý lékař mu předepíše nějaký lék. Každý ten lék má vedlejší účinky a ty kontraindikace, ty pozitivní se ruší, ty negativní se posilují. Ten pacient brzy zemře. Přijde k lékaři, ten zjistí, že bere asi 15 druhů prášku, a co udělá jako první? Všechny ty prášky hodí do koše. Ten pacient se skoro jako zázrakem uzdraví. Takže první problém, kterým trpí česká a vůbec evropská energetika, je totální přeregulace celého systému. Abych to demonstroval ještě lépe, toto je pochod byrokratů, i když je původně nazván pochod plagiátoru. Já když to přednáším na VŠE, tak každý návrh, který mám na debyrokratizaci České republiky, by vedl z těch 8 návrhů, každý by vedl ke generální stávce. To znamená, proto se mi nepodařilo většinou z nich realizovat, co by premiérovi České republiky. To znamená, to přeskočíme, protože tady jsme na tak. Popsal jsem aktuální problémy světové, možná přesně evropské energetiky. Každý ten bod je na samostatnou přednášku. Za prvé, klesá význam Evropské unie jako globálního spotřebitele energie. Prostě se přesouvá ten ekonomický zájem a ekonomická prosperita někam jinam. To samozřejmě jedním z důvodů je aktuální ekonomická měnová krize. Prochází k ideologizaci jádra po havárii v Fukušimě. Zvyšuje se podíl obnovitelných zdrojů energie se všemi negativy. Jsou nekonečná povolovací řízení pro výstavbu jakéhokoliv energetického díla. Jsou totálně deformovaná tržní pravidla, danění, dotace. Roste závislost fatálním způsobem na dovozu energetických surovin a energií. Roste expozice vůči rizikovým oblastem nebo dopravním cestám z různých geopolitických nebo jiných důvodů. Zastaralá energetická infrastruktura, je potřeba značných bilionových v eurech investic do infrastruktury a zdrojů, přičemž, jak už jsem řekl, toho času jsou všechny ty investice nenávratné. Deformováno je to, co se bude bavit dál. Mizí technická inteligence, o tom taky budu dál mluvit, nejsme schopni už realizovat velké investiční celky. Čína, Indie, země Britsu, to znamená Brazílie, Rusko, Indie, Čína, ale nové země, Malajzie, Turecko a další, exploatují fakticky světové zásoby, téměř jakékoliv suroviny. Protože mají takovou neskutečnou spotřebu a potřebu nových energií nebo nových zdrojů. Jenom pro zajímavost, Čína musí každý rok, aby udržela se tempo růstu, které nedrží v poslední době, postavit 60 až 70 gigawatt elektrického výkonu. Čína 30 až 40 gigawatt elektrického výkonu.
U nás ty problémy, nebo ty, co se netýkají České republiky, máme takovou skladbu průmyslu, takovou skladbu HDP, že ta spotřeba energie na jednotku je velmi vysoká. Jako problém samozřejmě vidím snižování emisí skleníkových plynů, to si ukážeme, jak to je absurdní záležitost, naprosto směšná z pohledu globální tvorby. Máme problémy s odolností a balancování elektrizační soustavy, budeme o tom mluvit, a vysokou emisní zátěž, která nás trápí a kterou bychom měli řešit na rozdíl od CO2, které řešit podle mě vůbec nemáme, ale to řešit adaptací. Tak, další problém, který vidím, a ten je opravdu zásadní, velké ambice Evropské unie a Evropské komise mluvit jednotlivým zemím do jejich energetického mixu. Já jsem si vybral opravdu dva představitele tohoto názoru, jak chtějí prostě v Evropě, v Bruselu rozhodovat o našem energetickém mixu. Zhodou okolností jeden je křesťanský demokrat německý, to je Günther Oettinger, komisař pro energetiku, a úplně stejný názor prezentuje Martin Schulz, který je socialista. Je to současný předseda Evropského parlamentu. Oba dva říkají, ty národní parlamenty nemají nebo národní do čeho mluvit, to je náš problém, my to chceme tak, jak my to Němci, jsou oba Němci teda mimochodem. Možná to je náhoda, nevím. Tak, toto je obrázek velmi známý. Kdybych mi promítl, že další obrázky, jak roste počet obyvatel v které části světa, jak roste HDP v které části světa, jak roste spotřeba energií v které části světa, dostáváme se ke grafu, jak rostou světové emise skleníkových plynů. Když se na to podíváte, tak vidíte, že už v tomto čase se emise CO2 Číny vyrovnají kromě Ameriky celému OECD a v roce 2035 ty non-OECD, včetně Číny, země, budou 2,5x mít vyšší emise než stávající svět OECD, to znamená ty země Evropské unie, neamerických států OECD a Spojených států amerických, to znamená jakákoliv politika, já nevím, na ochranu, na záchranu té planety, jo, proti tomu globálnímu oteplování, je v kontextu těchto nevratných grafů naprosto směšná. Taková ta turistika, kongresová turistika Bali, Rio de Janeiro, Cancún, Doha, to jsou strašní náklady. Přestaňme si konečně lhát a děláme to, co pomůže nám. Konec konců, kdyby náhodou tak přišla změna klimatu, tak se bude nejvíc týkat právě těch rozvojových zemí, které takhle rostou. Nicméně bude se nás týkat nakonec všech. Já věřím spíš adaptaci, než metodě předběžné opatrnosti, kterou volíme. Nejsme schopni vlastně vůbec ovlivnit jako Evropané tento vývoj ve světě. Další graf jsem si připravil, to, co jsem ukázal absolutně, tady ukázáno relativně. Tady ta čísla vidíte, jak ta Evropská unie se strašně snaží. Fakt, my jsme fakt dobří, budete se, my jsme takový pašáci, jak my to snižujeme, a teď se podívejte na tu červenou a myslím fialovou křivku té Číny a té Indie, tam se mi ukázali nějaký, tam je napsáno Čína, Indie, když tam jsou nějaký otazníčky, to je přece, to chceme fakt jako ovlivnit, jo. Když jsem mluvil s předsedou vlády Čínské lidové republiky na nějakém obědě, tak mi říkal, my taky chceme mít čistá města, my taky bojujeme jakoby s tím ovzduším v Beijing a v Šangaji. Nicméně, pane předsedo, mi tehdy říkal Evropské rady, my máme pořád nejnižší spotřebu energie na hlavu a my máme pořád nejnižší tvorbu emisí CO2 na hlavu. Říkám, já vím, až budete mít stejné jako my, tak to už tady babičkovi nebudete. To prostě v té absolutní hodnotách je to děsivé. Takže to je problém, který neumíme řešit a ani ho řešit nikdy umět nebudeme. A z toho rezultují úplný absurdity. Nejabsurdnější, opravdu taková typická ilustrace totální krize těch bruselských institucí je Energy Roadmap 2050. To je seriál zbožných přání, to jsou čísla, která nás zahubí, my ztratíme totálně konkurenceschopnost a budeme tady strávu. Já to ukážu možná na tom dalším grafu. To je stávající politik, sebedestrukční politika Evropské unie, to je ta current policy,
A toto je ten sen Energy Roadmap do roku 2050, která pracuje s těmi čísly směšnými 30, 30 a podobně. Tak to, když se bude realizovat, tak se vyplatí vystěhovat do těch zemí, kde dneska staví projekt, jako za Jižní Sudán. Tam je každé dva roky puč a každé tři roky válka. Ale bude tam jistější prostě prostředí pro život, než je tohleto. To jsou problémy české energetiky, protože to má dopad všechna rozhodování, kam budou dotace, jaké budou pravidla pro obchodování. Všechno to je bohužel podřízeno těmto zhůvěřilostem. Pro mě šance pro zelenou planetu vypadá úplně jinak. Znovu jsem si dovolil tento ilustrativní obrázek, trochu možná hambatý. Tak, toto je graf, který ukazuje další velkou bolest, kterou musíme řešit. Asi zvýšenou mírou soběstačnosti a hledání substitutů stávajících energií, protože není jednoduché, toto má taky nějaký neměnný trend, a jak vidíte i s Norskem, taková ta plná modrá čára, to je i s dodávkou norského plynu, nicméně pořád vidíte, že to někde v roku 2030 pořád stoupá. Závislost na ropě a na plynu je prostě fatální a my ji nijak nevyřešíme a je prostě, já teďka nevím, kolik v Polsku těch zásob břidličného plynu je, říkalo se hodně, teď se říká míň, nicméně zakazovat potenciálně těžit břidličný plyn, tu se chováme jako úplně idioti, protože my tu závislost tímto snížit do budoucna můžeme. Toto je obrázek, který je velmi zajímavý, protože nám ukazuje čisté vývozce ropy a ty trendy, které v tom světě jsou. Takže ropa se těží na Středním východě, v Rusku a v dalších zemích, mnoha dalších zemích, největší spotřebitele a v čase zvyšující v Asii. Tam vidíte v letech 2020, 2030, jak ta červený sloupeček narůstá. Země OECD v Evropě, neměná spotřeba, Amerika v roce 2030 bez dovozu ropy. To znamená těží z těch rašelin, z těch shell prostorů. Je to něco, co bychom si měli zapamatovat, tenhle obrázek, který je komplikovaný pro nás tím, že takzvaný soutěžka světové energetiky Hormuzský průliv, to je průliv vedle Iránu, no, aby jsme si to představili, tam jsou dvě míle, které jsou v obou směrech pro přepravu těch ropných tankerů a jde tam 33% námořní přepravy ropy a 17% světového obchodu s ropou v oblasti, která může zítra být uzavřena a zítra díky té atmosféře a těm geopolitickým souvislostem. To znamená, my bychom neměli být tak závisí na ropě, že bylo by to lepší. Pojďme se podívat na plyn. To je skoro stejný obrázek, jenom Evropa, jak teďka všichni chceme dělat ten plyn, fakt je to dobrý nápad. A se podívejte, tu závislost. Amerika v roce 2030 čistý vývozce. To jsou přece, proč se chováme jako idioti, jo? Proč jako při té závislosti se nechováme nějakým racionálnějším způsobem. Takže pojďme hledu do ten světem. Obrázek demonstrativní, jak to je v Evropě. Je naprosto signifikantní, že země, takzvaná prasátka, země PIX, to znamená Portugal, Italy, Ireland, Greece, Spain, mají velkou dovozně energetickou závislost, mají obrovský čistý dovoz zemního plynu, vysoce nad průměrem Evropské unie a nulový nebo mizivý podíl jaderné energetiky. Jsou to země, které dneska mají velké problémy ekonomické, všechny ostatní země Evropské unie dotují fakticky. Jsou to černí pasažeři Evropské unie. To jsou země PIX. Podívejme se na země Skandinávie, vůbec ta severní část. Německo není úplně typické, to brzy přeskočí mezi ta prasátka. To znamená, podívejme se na země takzvaný geniální, fondový, to jsou ty země AA rating, Německo, Norsko, Finsko, Spojené království, Holandsko, Dánsko, Švédsko, Švýcarsko. Země, ke kterým bychom se my chtěli blížit. My se nechceme být Řecko, my chceme spíš být jako Švédové možná, nebo Dánové. Nižší, výrazně nižší energetická závislost dovozní, daleko nižší čistý dovoz, někteří země dokonce jsou exportéři, a vyšší podíl jaderné energetiky. Není to příznačné, to přece o něčem svědčí. Tak, další, abych jdu letem světem,
Toto je volatilita cen ropy. Podívejte se na takový denní closing těch předcházejících 12 měsíců. Sice to klouže nahoru dolů, ale naprosto nepochybně trendově více nahoru jak dolů. A už nikdy to nebude lepší. Nevěřím na malthusiánské předpovědi, že dojde ropa. Prostě ona někdy možná dojde, ale až dojde, tak budeme mít zase něco jiného. Já jsem v tomhle věřím spíš v obnovitelnou šedou kůru mozkovou než čehokoliv jiného, ale ten trend je jasný. V kontextu naší závislosti na dovozu ropy, a to ještě nějakou dobu bude klíčové, s tím taky se musíme lípat, taky to ovlivňuje naše jednání. Toto je daleko důležitější. Dneska cena silové elektřiny je velmi nízká, nicméně v součtu s dotací na podporu OZE ta cena je velmi vysoká, když se podíváte jenom v Německu na burze v roce 2003 25 euro za megawatt hodinu, v silovce dneska je to 49 plus těch 52 euro na megawatt hodinu vyrobené v OZE. To znamená, celkově pořád stoupá cena elektrické energie, přičemž ale pořád klesá cena té silové na úkor těch dotací. Ty dotace už jsou vyšší jak cena silové elektřiny. To znamená, že abyste dneska mohli postavit jakýkoliv zdroj, potřebujete mít cenu silové elektřiny někde od 50 do 80 euro za megawatt hodinu. Jestli ta cena silové elektřiny na spotovém trhu je 49, nepostavíte nic, jenom větrnou elektrárnu v Německu. Nežertuju, takhle to je, řadí se ty zdroje na spotovém trhu a takové ty konvenční, ale i včetně paroplynu, včetně plynových elektráren, včetně tepláren, včetně jaderných zdrojů, jsou až vzadu cenově. To znamená, to je tragédie evropského obchodování s emisní povolenkami, k tomu se dostaneme. Tak, co mi to tady ukázalo? Takže slovem, toto je obrázek o emisních povolenkách, celkové množství skleníkových plynů, když se vezme 100% a postupně se odečítá, kolik je to takhle, celkové množství CO2 tvořeného, pak jsou to skleníkové plyny, to je asi 45%, z toho odečtete země, které podepsali Kyoto, nebo ne, nejdřív Kyotský protokol, podepsali Kyoto, evropské obchodování s povolenkami a dostáváte se číslo, že z těch 100%, 100% produkovaného CO2 ve světě se ovlivňuje těmi povolenkami 0,17% CO2, což vypadá, že je směšné, je to směšné. Když půjdeme dál, toto je cena emisních povolenek. Abyste vůbec byli schopen stavit jakýkoliv zdroj, musíte se pohybovat někde na té ceně 25-30 euro. Tam byla. Je to tam dělá otazníky. To je z toho Macu. To je, když přijedete z Microsoft, to je na Microsoft, z toho Apple, kde vám to dělá tyhle problémy. Dneska ta cena je kolem 5 euro a nepostavíte vůbec nic. Je to umělá, vymyšlená regulace, naprosto umělá, která má řešit problémy s množstvím CO2 a s těma penalizovat ty znečišťovatele. Dneska vede k tomu, že nepostavíte žádný zdroj. Takže tady studujete sice, budete umět postavit kotel a turbínu a všecko, ale fakticky nebude pro koho, nikdo to nebude stavět. Jaké jsou teda výsledky těch pravomocí Evropské unie? Jednotný trh je deformovaný a v podstatě už dneska neexistuje. Nejsou mezinárodní propojení speciálně v plynu. Není, je dneska odpírám přístup třetích stran. V případě plynu není jednotný standard kvality. Je konec liberalizace. Už se dneska v Británii a v Německu hovoří o kapacitních platbách za elektřinu napřímo nasmluvované zdroje, bez jakýchkoliv liberalizačních opatření. A samozřejmě ten spotový trh silové elektřiny plus emisní povolenky totálně blokují jakékoliv investice. Je ohrožena bezpečnost dodávek, protože OZE je nestabilní, způsobuje nám přetoky přes naši přenosnou soustavu, obchodování nerespektuje fyzikální zákony, náklady na podporu OZE ničí hospodářství, u nás to je prostě 200 miliard, v letošním roce schváleno, myslím, 44 miliard na podporu obnovitelných zdrojů, z toho je drtivá většina na fotovoltaiku. A v oblasti úspor energie, už tam mluvil pan profesor, totální potvrzení po Parkinsonových zákonů, místo abychom šetřili 1% na účinnosti zdrojů a tím 1% primárních paliv, tak radši budeme dávat strašné peníze na šetrné budovy se všemi těmi riziky, které popsal pan profesor, které nemusím popisovat já.
Co na to říká teorie? To je můj oblíbený Cyril Parkinson. Expanze znamená složitost a složitost znamená rozpad. Mě rozpad Evropské unie netěší, ale blížíme se k tomu. Tak, už budu končit. Kam kráčíš Evropská unie, to je myslím jasné, to je Margaret Thatcher. Margaret Thatcher, to je Josef Vissarionovič Stalin, tak si musíme vybrat. Dostáváme se v české energetice velmi rychle. Chybí u nás aplikovaný výzkum asi energetiky. Nemáme žádnou pořádnou strategii na podporu výzkumu energetice, což se netýká teda vaší fakulty a fakulty jaderného strojírenství, nebo jak se jmenuje na této škole. Chybí nám lidské zdroje, všechny ty vlivy, které se tady dějou, likvidují české teplárenství a centrální zásobování, největší jakoby, hrozba zpožďování výstavby 3. a 4. bloku, neřízená expanze výstavby obnovitelných zdrojů, hrozící importovaný rolling blackout právě po těch sítích z Německa, z toho severního větru, permanentní snaha Evropské unie centralizovat řízení, tlak na změnu České republiky z cílové nebo z té transitní země se stát cílovou zemí pro ropu a plyn, nestandardní zásahy, náklady a tak dále. Obrázek, který ukazuje zhoršující se věkovou strukturu studentů technických škol, speciálně v energetice. Tam vidíte mezi 2009 a 2000, jak narůstá nám staří, jak mladí se nerekrutují, staří postupně odcházejí, je to jenom procvakám. Toto je dotační koláč. 66% všech dotace na OZE přichází na 13% výroby právě z fotovoltaiky. Vidíte, že když už podporu, tak asi směřovat někam jinam. Tak toto je, jak musíme mít převis výroby, protože všichni ostatní budou mít nedostatek kolem nás. Toto jsou ty přetoky toho větru, nám to způsobuje velké problémy. My máme nejpředimenzovanější sítě v celé střední Evropě. Naše soustava drží v podstatě celý ten systém vchodu. Přes nás teče a přes Polsko ten vítr do Bavorska a do Rakouska a na Balkán. Je to celé špatně. Už vymýšlíme odpojovače, omezovače, transformátory na hranicích, tak abychom prostě to Německo odpojili, když bude potřeba. To asi není úplně dobře. Tak, toto je známý obrázek, který se učíte, 40% energie zůstává v tom transformačním procesu, teď už to musím říct hodně rychle. Pro nás to znamená, že na jedné straně je to negativní, a na druhé straně je to výzva posilovat podíl kombinované výroby elektřiny a tepla, zvyšovat účinnost vlastně celého procesu, využívat to primární palivo, ty obrázky procvakám. Tak uhlí, to víme, tu účinnost známe v teplárnách a v elektrárnách. Tak, k uhlí, že to bylo trochu směřováno k uhlí, a priorní omezování přístupu vůbec k surovinám, které máme, pokládám za nesprávné, ať je to hnědé, černé uhlí, uran nebo břidlicový plyn, minimálně ten výzkum musíme provést a neměli bychom vlastně omezovat tu těžbu. Dlouhodobě jsem přesvědčen, že prolomení limitu je správná věc. Samotné zrušení limitu a ten problém energetice a teplárenství nevyřeší. Samo o sobě to jako není klíčový problém. Hnědé uhlí nelze prodávat za cenu černého uhlí a tak dále, a tak dále. Tak, tady mám obrázek teplárenství a decentralizace. Teplárenství, už to řekl pan profesor, má tu výhodu, že tam budete absorbovat energetické uhlí, teplo z jádra, VIS projekt Budějovice, to si myslím, že je naprosto správně. Biomasa, součástí biomasy je samozřejmě komunální odpad, minimálně ten odbouratelný, druhotné zdroje, bioplyn, energoplyn, geotel, všechno to teplárenství absorbuje vlastně všechny tyto zdroje a v tom má velkou výhodu. Ten zemní plyn můžeme dovážet, ale ta cena je děsivá. Tak, účinnost, toto je zajímavý obrázek, který taky znáte. U nás ta účinnost, což je zajímavé, my jsme na tom dost špatně, účinnost je nějaký 43 něco na naší výroby, na využití padá v tepelných elektrárnách, všichni ostatní jsou před námi, tady máme velký problém a to souvisí s obrázkem, my mluvíme o teplárenství, jak je u nás využíváno, ale před námi už jsou země jako Belgie, Rakousko, které nemají žádnou tradici, kromě těch zemí, které jako skandinávských a bývalých zemí toho východního bloku, které tradici vždycky měly tady. Samozřejmě ten podíl toho květu má být daleko vyšší, protože my jsme země, která nemá výrazně
mnoho vlastních zdrojů. Obrázek jsme už viděli, skladba podle paliv, ten měl pan profesor, tak. Toto je možná edukativnější ještě líp vidět, jakým způsobem se chovají ke komunálnímu odpadu ty země, právě ty, kterým se chceme blížit, Dánsko, Německo, Norsko, Švédsko, Švýcarsko. Se podíváte, 50% energetické využití, zbytek je samozřejmě recyklace a kompostování a neskládkují. Některé země zakázaly skládkování. U nás řešení je jasné. Zvýšení poplatku za skládkování a postupný zákaz toho skládkování a využívání. Pojďte se, my máme 68% skládkování, Švýcarsko má 0. Máte pocit, že ve Švýcarsku je horší životní prostředí jako u nás? Ani náhodou. Ani náhodou. Takže to je obrázek, který taky je dobré vidět. A jak zabránit rostou teplárenství? Je to o investicích. Ty, které tam musí jít a už jdou, jsou na splnění té směrnice o průmyslových emisí. To prostě tam se musí nalít na NOXy, SOX a odprášení, které nemá zase takový, tam nejsou zase takové investice. Plus rekonstrukce sítí, kde jsou ty ztráty, to je 60-70 miliard. My nedáváme peníze, ty státní dotační, do těchto věcí, my je dáváme do šetrných budov. Což je problém, který samozřejmě netvrdím, že tam ty peníze nepatří, ale určitě ne všechny. Takže musíme odstranit ekonomickou diskriminaci pro teplárenství, jak to znamená proti lokálním topeništím. Musíme zajistit do těch paliva za přijatelnou cenu, což není jenom uhlí. Musíme podporovat kombinovanou výrobu, a jsme tady v Německu. Němci nejsou hloupí, podporují kombinovanou výrobu daleko více. A musíme být schopni učinit nástroje legislativní k využívání komunálního odpadu. Tam někde leží substitut pro 2-3, někdy se říká až 3,5 milionu tun uhlí. Což je v podstatě teplárenská potřeba, teda mimochodem, těch velkých zdrojů. Vzal jsem si Opatovice, kde prostě sedím v bordu. Toto nás bude stát příští rok. Nevíme, jaké bude DPH, asi bude vyšší. Investice do ekologizace 3 miliardy. Povolenky, které už musíme nakupovat, zhruba 8 milionů euro. Domácí uhlí, jaká bude cena, netušíme. Ještě máme teďka přírodní opatření. Zvýšily se poplatky za emise, úplně nesmyslné pouze fiskální opatření, protože to, že plníte emisní limity, musíte investovat. A jestli je nesplníte, tak vám zavřou tu teplárnu, je dostatečný stimul pro investice a změnu chování, na to nepotřebují žádné další poplatky. Jenom fiskální záležitost. Potom dotace, které zkreslují chování spotřebitelů, zelená úspora, šetrné budovy a podobně. A pak samozřejmě kanibalizace velkého kmetu, toho malokogeneraci, co se děje v Pardubicích teď, že přichází pan Seidler a už do dotovaného prostředí kombinované výroby, to je velké, se postaví malé špičkové kogenerační jednotky. Bavíme se o tom, jak tomu zamezit, uvidíme. Zvyšujeme o 6,91%, pokud říkám, že pouze. K tomu já chci ukázat pár grafů, jak se v letech 90-20 měnily emise SO2. Toto je situace po odsiřovacích investicích v následujících letech. 2016 to vlastně nabíhá, 2020 musí být hotovo. To je naprosto radikální, je v tom spousta peněz. Ten rok 90 byl klíčový z toho pohledu. Toto je NOx. To jsou Opatovice, prosím. Toto jsou prašné emise. Tak, a už končím. Střízlivý pohled odpovědného Čecha jsem se napsal. Tak ropa a plyn je 100% dovoz, tak bychom neměli zvyšovat svoji závislost. Máme slušné zásoby uhlí, musíme se naučit je využívat. My musíme využívat energetiku, přestože nevychází dneska. Měli bychom využívat i obnovitelné zdroje, u nás to hlavně biomasa a odpad. Čím se ti ostatní budou chovat více jako idioti, tím my se musíme podle mě chovat racionálněji, protože jsme malá země a nemáme žádné jiné zdroje, než ty, které vytvoříme. To, co je můj takový smart grid, smart solution, efektivní a ekologické využití u zamrzlé limity, výstavba třetího čtvrtého bloku, termína a obnova jedu minimálně, výstavba transformátorů na chlutý severní vítr, podpora velké i malé kombinované výroby, využití uhlí, plynu, biomasy, odpadu, ozejatené energie v kombinované výrobě, penalizace a rušení skládkování, využití plynu i v dopravě,
Majetkový vstup do TALu, udržení do původu družba, pokus o záchranu České petrochemie, dobudování produktovodu Sever Jih, úspory primárních energetických zdrojů ve výrobě, distribuci i spotřebě, to jsou ty šetrné budovy, a masivní investice do výzkumu, vzdělávání a lidí. Děkuji za pozornost. Tak, já děkuji panu Topolánkovi za jeho prezentaci, byla poněkud delší. Jenom doplním, že ten údaj 44 miliard na obnovitelné zdroje za příští rok. Letos to je o 5 miliard nižší. Tak a poprosím pana Koteckého z Hnutí Duha. Dobré odpoledne, děkuji za slovo. Pan předseda tady tiše říká, že se shodujeme na kombinované výroby. Tak já začnu tím, že budu pokračovat v kvitujících slovech předřečníkům, jak s tím začal on, řekl, že já totiž souhlasím asi tak s 80% toho, co on tady řekl. Jenom si nedokážu odpustit jeden šťouh. Jak se tam promítá ten obrázek s tím Stalinem a Tečerovou? Stalin byl jeden z hlavních stavitelů uhelných elektráren. Tečerová svým slavným projevem v OSN v roce 1988 začala velké mezinárodní vyjednávání o snížení světových emisí skleníkových plynů. Takže chápal jsem to dobře, že vy si myslíte, že to ten problém byla ta Tečerová a ten Stalin to bylo to správný řešení. A no, pardon. Já si myslím, že základní problém debaty, kterou u nás o energetice vedeme, je, že je velmi polarizovaná a spočívá v paušalizujících nálepkách. My tady vedeme válku mezi solárníky a atomčíky. Respektive se tváříme, že vedeme válku mezi solárníky a atomčíky, protože taková neexistuje. Jasně, ano, jsou u nás lidi, kteří si myslí, já znám asi 2 nebo 3, kteří si myslí, že bychom během několika let měli přejít 100% na obnovitelné zdroje, tím zlepšíme českou energetiku. Jsou u nás lidi, kteří si myslí, že bychom během několika desetiletí měli v podstatě 100% přejít na jadernou energetiku, včetně toho, že tím budeme pohánět auta, topit a všechno ostatní. Jeden z těch lidí loni napsal jeden pokus o státní energetickou koncepci. Ale většina lidí v debatě se u nás shoduje, že to, na čem potřebujeme postavit energetiku, ekonomiku, je kombinace různých řešení. Že v příštích několika desetiletích česká energetika v každém případě, česká výroba energie, v každém případě bude spočívat v nějaké kombinaci uhlí, ostatních fosilních zdrojů, jaderné energetiky, jaderných reaktorů a postupně rostoucího podílu obnovitelných zdrojů. A v tomhle to asi není nějaký principiální spor. Já jsem nejdřív pokusil debatu zarámovat tím, co si myslím, že je klíčový problém, který bychom v naší energetice měli, v naší ekonomice, spíše než energetice, klíčový energetický problém, který bychom v naší ekonomice měli v příštích desetiletích řešit. Představte si, že bychom úplně vymazali všechny ty debaty o snižování emisí skleníkových plynů, o kterých pan předseda mluvil. Zatím je, že ten problém neexistuje. Delete. Ve chvíli, ten problém neexistuje, tak máme toho. Tohle bude jedna z determinant české ekonomiky v příštích desetiletích. I kdyby vůbec neexistoval žádný problém snižování nebo nesnižování emisí skleníkových plynů, cena fosilních paliv rostla, roste a nadále bude růst, protože více a více lidí na světě chce více a více fosilních paliv. Mezinárodní energetická agentura odhaduje, že čínský průmysl bude v příštích 20 letech, jenom čínský průmysl, zvyšovat spotřebu zemního plynu o 9% ročně. To vyrábí toho. Stejně tak roste cena ropy, roste cena uhlí. A toto je věc, která zejména výhledově začíná být vážnou zátěží pro českou ekonomiku. V téhle perspektivě mimochodem je potřeba vidět debaty o tom, co dneska kolik stojí. Nás ani tak nezajímá, kolik stojí obnovitelné zdroje v tuhle chvíli. Nás zajímá, kolik budou stát obnovitelné zdroje v tuhle chvíli. Ve chvíli, kdy ty křivky, na které se tady díváme, budou adekvátně dál. A to se bavíme jenom o cenách. Vedle toho máme geopolitická rizika, kterých tu už také byla řeč, závislost České republiky na dovozu, závislost na neustálých výkyvech globálního trhu s fosilními palivy. Máme tu
problém smogu, který více a více tíží české obce a města, a který je do velké míry způsobený spalováním fosilních paliv, ať už v malých domácích topeništích, nebo někde v některých regionech v těžkém průmyslu, anebo ve velkých městech, jako je právě spalování malopiv autech. Za naše závislost na fosilních palivech je příčinou, proč z podstatných částí naší krajiny děláme měsíční krajinu a vystěhováváme přitom stovky nebo tisíce lidí z jejich domů, ve kterých prožili celý život. Ropa nedojde. Ropa skutečně nedojde. Co hrozí je, že dojde levná ropa a důsledky ponese naše ekonomika. Proto potřebujeme řešit problém naší závislosti na fosilních palivech, proto o tom jako o ekonomickém problému začínají více a více mluvit i začíná více a více mluvit světový biznis. Otázku je, jakým způsobem to máme řešit. Pan děkan na začátku říkal, že zateplováním nic nevyřeším a já si úplně řečeno myslím, že tohle je právě projev trochu nešťastného diskurzu, který u nás vedeme ve chvíli, kdy se díváme na jednotlivá dílčí řešení a bavíme se o tom, jestli řešení X nebo řešení Y něco vyřeší. Žádné řešení nic nevyřeší. Žádné dílčí opatření nic nevyřeší. To, co potřebujeme, je kombinace řady dílčích opatření, řady dílčích řešení, která potřebujeme začít míchat dohromady a bezesporu zvyšování energetické efektivnosti budov. A nebo zvyšování efektivnosti výroby energie ve velkých zdrojích je součástí těchto řešení. Potřebujeme kombinace různých řešení. A žádné z těch řešení také není paušálně správné nebo paušálně špatné. Každé z těch řešení má jisté plusy a mínusy. Jaderná elektrárna bezesporu je lepší než uhelná elektrárna s ukládáním uhlíku pod zem. Investice do vysokorychlostních železnic je skoro vždycky lepším řešením než auta na biopaliva. Použít 1 hektar pole k pěstování rychle rostoucích dřevin pro výrobu pletek ve spalování v kotlích v rodinných domcích je určitě smysluplnější, než použít ten stejný hektar pole k pěstování řepky na bionaftu. Solární ohřev vody je na střech, solární kolektor je na střech, nebo nesmírně smysluplnějším řešením než solární panely než solární fotovoltaika. Teď. Jiná věc je, jak to bude vypadat po té, co proběhnou nějaká inovace po několika desetiletích. To, co potřebujeme dělat, je kombinovat různá řešení, povzbuzovat různá dílčí technologická řešení v ekonomice a zároveň podporovat inovace tak, aby jak akademické instituce, tak soukromý biznis a především soukromý biznis se podíleli na postupném posouvání technologií dopředu. Já jsem říkal, že je možná trochu problém v tom, že debatu u nás zbytečně polarizujeme. Zkusím to ilustrovat jedním ilustrativním příkladem. Když se podíváte na návrh státní energetické koncepce, se kterým přišlo ministerstvo průmyslu a obchodu. Návrh státní energetické koncepce počítá s tím, že výhledově během několika desetiletí zvýšíme výrobu větrných elektráren u nás asi na 10násobek současného stavu, výrobu solární energie, to znamená fotovoltaika, solární ohřev vody zhruba na 4násobek a výrobu energie z biomasy zhruba na 2násobek. Státní energetická koncepce ministerstva průmyslu a obchodu. Pak je tady ještě jiný návrh, plán ekologických organizací, který je založený na tom, že navrhuje v podstatě kompletně vyčerpat to, s čím jako s potenciálem spočetla Pačasova komise. Když jsem u té chvály, myslím, že Pačasova komise byl jeden z nejlepších projektů vlády Mirka Topolánka. Pačasova komise, která se jednou... Ještě lépe. Pačasova komise, která jednou vnesla nějaká konkrétní čísla do debat, která tady 2 desetiletí vedeme, podívala se na konkrétní data, propočetla konkrétní data, nechala je zoponovat a přišla s propracovaným výsledkem, který řekl, jaké vlastně máme v naší ekonomice a jaké máme v naší energetice realistické možnosti. Tak, návrh ekologických organizací. Návrh ekologických organizací říká, že bychom měli který staví na výsledcích Pačasové komise, říká, že bychom měli výrobu větrné energie zvýšit na 2násobek, nikoliv na 10násobek, solární energie na 7násobek, nikoliv na 4násobek a biomasy na 3násobek, nikoliv na 2násobek. Jestli tohle je ten fundament, ta čísla nejsou identická, ano, nejsou. Ale jestli tohle to je ten fundamentální rozdíl mezi
hnutím Duha a ministerstvem průmyslu a obchodu, tak mi přijde, že možná máme produktivnější témata k debatě, než vést válku o to, kdo je tady více obnovitelný. Pro začátek se pojďme zabývat tím, že využijeme ta řešení, která navrhuje ministerstvo průmyslu a obchodu. A až budeme na tom desetinásobku, tak pojďme řešit, jestli chceme ještě postoupit na dvanáctinásobek, ale je to celkem akademická diskuze, kterou v tuhle chvíli prakticky nemá smysl vést. Je to, ta čísla nejsou identická, ale ty rozdíly jsou prakticky marginální a v tuhle chvíli vůbec nejsou aktuální. Nemá smysl se tady tvářit, že je tady jedna koncepce založená na odporu proti obnovitelným zdrojům a druhá koncepce založená na obnovitelných zdrojích. Ty koncepce, když přijde na konkrétní čísla, jsou si poměrně hodně podobné. Přesto si myslím, že máme několik podstatných námitek proti státní energetické koncepci, abych zbytek svého proslovu věnoval několika koncepčním připomínkám, které máme ty státní energetické koncepci, kterou bude vláda v příštích měsících projednávat. První námitka koncepční je, že návrh státní energetické koncepce je návrhem koncepce výroby a přenosu energie. Jinými slovy, návrh energetiky, toho, jak má vypadat, jak budeme stavit naši energetiku, nikoliv jak budeme stavit energetický metabolismus české ekonomiky. Já se omluvám za biologické termíny, já jsem původem biolog. Možná jsem měl na začátek říci, že pokud tady proběhla ta debata různých alma mater, tak já jsem z Univerzity Karlovy, a nevím, jestli mám začít strašně rychle utíkat pryč, ale energetický metabolismus české ekonomiky, pokud si můžu tuhle metaforu dovolit. Nás totiž nezajímá jenom přece, jak budeme energii vyrábět a přenášet, ale také kolik ji spotřebujeme. Energetická koncepce je do velké míry založená na tom, že navrhuje, jak vyrábět a přenášet energii a moc se nezabývá tím, jakým způsobem se snažit ovlivnit to, jak velké množství energie Česká republika potřebuje. A přitom bychom s ním mohli něco dělat. Mohli bychom s ním něco dělat a ilustrativním příkladem je Dánsko. Dánský hrubý domácí produkt od roku 1990 stoupl o 42%. Dánská spotřeba energie z neobnovitelných zdrojů za stejnou dobu klesla o 7%, dánská spotřeba energie celkem klesla o 4%. Po prvních 20 letech. Dánsko se někdy na přelomu 80. 90. let rozhodlo, že se bude systematicky zabývat svojí závislostí na fosilních palivech a začalo na tom pracovat. Výsledkem je tohle. Zdaleka tam ještě nejsou. Ten posun je skutečně na začátku, ale také si doufám, nikdo nemyslí, že my přestavíme během 5, 10, 20 let ekonomiku. Je potřeba s tím začít, ale už jenom to, že se podařilo zřetelně rozpojit ty křivky ekonomické prosperity a spotřeby energie, jinými slovy, že se Dánům daří výrazně zvyšovat ekonomický výkon a ekonomickou prosperitu s klesající spotřebou energie. Dánsku, průmyslové zemi, je podstatný výsledek. To, na čem potřebujeme začít pracovat, je inovační ekonomika. Potřebujeme začít podporovat technologickou ekonomiku, která bude hledat příležitosti napříč ekonomikou, jak zajistit, aby naše hospodářství vyrábělo více s menší spotřebou energie a surovin. A příklad zemí, jako je Dánsko, ukazuje, že to může fungovat. Jenom nesmíme očekávat, že se to stane za 5 let, nebo že budeme mít viditelné výsledky za 5 let. A nesmíme za druhé očekávat, že se to stane samo, a k tomu se ještě za chvíli dostaneme. Druhá poznámka je, že máme občas takovou tendenci, a ve státní energetické koncepci je to hodně vidět, máme takovou tendenci odsouvat na okraj relativně malá řešení s tím, že nedělají nějaký razantní posuv, alespoň v krátkodobé perspektivě, v bilancích a tabulkách, například právě státní energetické koncepce. Možná by mělo smysl, kdybychom se na chvíli občas zkusili trochu s pokorou podívat na energetiku a na ekonomiku. Nikoliv z hlediska státu a jeho bilancí, z hlediska milionů barelů ropy, desítek terawatt hodin, stovek, desítek tisíc gigajoulů a podobně. Možná by někdy mělo smysl, abychom se více i při debatách o státní energetické koncepci na energetiku dívali pohledem jednotlivých domácností. Pohledem jeho 65-letého souseda,
Kterému je upřímně řečeno úplně jedno, co se děje s miliony barelů ropy v české ekonomice, ale který se by měl doma teplo. Potřebuje za něj nějak zaplatit a chce dýchat čistý vzduch. A potom, aby to teplo bylo pořád, nikoliv jenom ve chvíli, kdy se nějaký Putin rozhodne, že zrovna ty kohouty pustí a nenechá zavřené. A v tu chvíli už úplně jiné perspektivě, z hlediska jednotlivých domácností, v úplně jiné perspektivě začínají vypadat ty dílčí drobné projekty, jako je právě zateplování domů, výměna oken, rekuperace, solární ohřev vody, domácí kotle na biomasu, na pelletky a podobná opatření, která sama o sobě, jako jedno opatření, neudělají razantní změnu energetické, neudělají prakticky žádnou změnu energetické bilance, protože pokud si můj soused zateplí dům, tak se v české energetice nestane nic. Ale z hlediska té jedné domácnosti, to znamená razantní změnu. A ve chvíli, kdy podobná opatření pomůžeme udělat stovkám tisíc domácností, tak to znamená, že stovky tisíc domácností mají úplně jinou kvalitu života, úplně jinou ekonomickou bilanci svého života, úplně jinou pohodu. Nehledě na to, že právě taková řešení jsou nezbytnou podmínkou toho, abychom něco udělali právě se smogem na malých městech a na vesnicích, který je způsobený vytápěním v malých domácích kotlích, spalováním zejména uhlí na českém venkově na malých městech. To je druhá poznámka. My bychom při promyšlení státní energetické koncepce se neměli dívat jenom pohledem státu, ale také pohledem domácností, které ten stát tvoří, které v něm žijí a pro které věci, které z hlediska státu a státních bilancí nemusí být až tak důležité, mohou znamenat dost razantní změnu. A pak je třetí problém, který my máme se státní energetickou koncepcí. A to, že v některých případech se hodně soustředuje na proklamativní cíle, které jsou fajn, ale nic moc neznamenají. Státní energetická koncepce například říká, že chce během 2 desetiletí přesunout 30% kamionové dopravy někam jinam, což v zásadě znamená ponejvíce se na železnici. To je rozumné. Určitě potřebujeme snížit počet kamionů, které jsou nebezpečné na našich silnicích a které zahlcují města a obce hlukem a výfukovými plyny. Navíc pokud přesuneme nákladní dopravu v podstatné míře ze silnice na železnici, tak tím snížíme naši závislost na dovozu ropy o něco. Ale možná daleko smyslu, ale to číslo není úplně nereálné. Pravděpodobně podle studií, které se dělaly před pár lety na ministerstvu životního prostředí Environmentu, vycházelo, že bychom se mohli reálně pohybovat ze zhruba takovýhle čísle. Takže po teoretické stránce to číslo možná není úplně nerozumné. Snížíme během 2 desetiletí kamionovou dopravu o 30% a tu přepravu zboží přesuneme někam jinam. Ale ten bod ve státní energetické koncepci vůbec nic neznamená. Přesuneme 30% kamionů někam jinam jak. Daleko smysluplnější by bylo, kdyby energetická koncepce říkala, jaká konkrétní opatření udělá k tomu, aby kamionové dopravy ubylo. Reformujeme nějak mýtné a jak? Budeme více investovat do železnic a do logistických center, tak abychom vylepšili a usnadnili, urychlili operativnost železniční dopravy a jak konkrétně? Použije k tomu stát například nějaké velké investice z evropských fondů. To by byla daleko smysluplnější diskuze, než proklamativní cíl během 20 let přesuneme 30% kamionů někam jinam. Pak se objevují takové věty, jako je třeba ta, která je na tom slajdu citovaná, což pokud plánem státu je, že udělá plán, tak si to možná mohl odpustit a mohl ten plán rovnou napsat. To je první část poznámky. Potřebujeme praktická, konkrétní opatření spíše než proklamativní čáry, kam chceme, aby směřovala česká energetika, ve kterých pravděpodobně není až zase tak razantní názorový rozdíl. To, co je daleko důležitější, jsou konkrétní legislativní programy, konkrétní grantové programy, které budou pomáhat domácnostem, konkrétní investice například z evropských fondů, kterými
uděláme reálné změny v české ekonomice, jako jsou právě investice do zateplování a do takových věcí, jako je solární ohřev vody nebo malá biomasa na rodinných domcích, jako jsou vysokorychlostní tratě a modernizace železnice obecně, jako jsou reforma mýtného, která bude motivovat firmy, aby bylo výhodnější vozit zboží po železnici poháněné elektřinou, než kamiony poháněnými ropou a podobně. To je první část problému. V naší debatě o státní energetické koncepci se spíš soustředíme na to, jaké nakreslíme grafy, než na to, jaká konkrétní praktická opatření stát bude dělat. Druhá část problému je, že když už se k nějakým konkrétním opatřením dopracujeme, tak tak s ním nastou problémy. Červencové verzi státní energetické koncepce byl docela rozumný bod o tom, jak stát chce vymezit využití uhlí v elektroenergetice, jak chce limitovat projekty, investiční projekty uhelných elektráren, které u nás v příštích zhruba 10 letech budou vznikat. A klíčová je zejména ta první věta, která říká, jak stát hodlá nasměrovat projekty retrofitu uhelných elektráren, které tady v nejbližších letech vzniknou, a potažmo, jak hodlá nasměrovat využití uhlí, které je majetkem státu a se kterým chce nějakým způsobem nakládat. Primárním účelem toho je zajistit, aby se uhlí směřovalo zejména do teplárenskou generací, spíše než do nízkoefektivních, maloefektivních kondenzačních uhelných elektráren. Tohle byla červencová verze státní energetické koncepce. Uplynul měsíc a stalo se tohle. Ten text tam zůstal. Až na to, že z něj zmizely skoro všechny konkrétní body, skoro všechna konkrétní čísla. A zůstaly poměrně vágní formulace, které mají jeden praktický důsledek. A to, že stát přestává mít v rukou konkrétní papír, který ve chvíli, kdy dojde na diskuzi o stavbě konkrétní elektrárny, mu umožňoval říci, ne nikoliv takovou elektrárnu tu stavit nebudete, protože my vám k ní nehodláme státní uhlí dát k dispozici, chceme ho nasměrovat někam jinam. Tahle příležitost mizí ve chvíli, kdy se ze státní energetické koncepce s konkrétními čísly, konkrétními limity, konkrétními parametry stává cár papíru s poměrně vágními proklamacemi. Tak. To je třetí typ problému. Si myslíme, že namísto toho, abychom vedli velmi polarizovanou válku o to, jestli pravdu mají solárníci nebo atomčíci, jestli tady máme energetiku postavit na jaderných elektrárnách a nebo na obnovitelných zdrojích, jako smysluplnější, než vést debaty o heslech, by bylo, kdybychom se soustředili na konkrétní praktická opatření, kterými stát bude propracovanými programy, legislativou a dalšími kroky snižovat naši závislost na fosilních palivech, mimo jiné tím, že se na ekonomiku bude dívat nejenom z hlediska státu, ale z hlediska jednotlivých konkrétních domácností, z perspektivy lidí, kteří doma topí, používají elektřinu, jezdí autem, platí své účty za teplo, za elektřinu anebo na benzínové pumpě. A také, aby stát začal pracovat na tom, že tím konkrétním programem začne startovat inovační ekonomiku, začne podporovat technologický posun, který bude postupně českou ekonomiku třeba časem posunout i tam, kam se před 20 lety vydalo Dánsko a kam se mu v posledních krocích už daří se dostat. Děkuju. Já děkuju panu Koteckému. Jako další řečník měl být pan senátor Bis, který se omluvil z důvodu, že je v Plzni, možná tam právě řeší tu spalovnu. Teď bude následovat krátká 5- až 10-minutová pauza a poté budeme pokračovat s panelovou diskuzí. Dejte mi slovíčko. Připravit krásu. Já si dovolím okomentovat oba counterpartnery, protože jste měli dvě polárně jiný pohledy na energetiku. Jeden řekl bych takový ten geopohled a pan kolega Koutecký to snížil hodně na zem. A oba měli pravdu, samozřejmě pravdu. A to tak je. Ale vždycky, když si argumenty musím položit všechny.
Ono to není jednoduché. A to jsem řekl, že nemám ani malou energetiku, ani velkou energetiku, mám jenom jednu energetiku. A státní hezká koncepce, pan kolega Koutecký je trošku mladší. On neví, co to je státní plánovací úřad. Tam se to plánovalo až na hřebíky. To nejde dělat z pozice státu, co vám tady pan ex-premiér může vyprávět, co lze plánovat skutečně a co nelze plánovat. Skutečná státní hezká koncepce, která vznikla taková, která si myslím, že je o tom, že je průchozí, byla taková, tak to bohužel není ta, co tam je. A ta tam měla takzvaných 300, vlastně 400 petajoulů pole, řekl, já jsem tomu říkal, výzva. To je něco, co se nemůže naplnit z pozice velkého slavného státu, ale musí to jít, tak říkajíc, do regionu. Protože tenhle stát má zákon, který se jmenuje ušetření energií, a v ním jsou krajské regionálně energetické koncepce. A ty koncepce jsou dál až, prosím pěkně, až na obce. A tam je prostě, tam je pole, který se musí naplňovat ze dvou stran. Já musím vědět ze zhora, kam chci orientovat energetiku z hlediska primárních paliv. To znamená, jak chci být dovozně závislý, nechci být dovozně závislý, co tam do toho chci dát, v čím budu živit velkou energetiku, ale musím tam mít jasno i z hlediska toho, co bude z regionu, ale co z té zhůry nemůžu naplánovat. A tam je to až těm lidem. A tam to tím musí být, jak bychom si hráli jako úplně špatně, proto, ale to prosím pěkně, mocný velký stát v Praze to tam nevidí, ale to na té vsi a tom kraji ale už vidět musí. To už je úplně jinak. A tohle musí do sebe, a tohle musí být vzájemně provázáno. To nemůžete naplánovat jednoduchým způsobem, ale provázat to a naučit se v tomhle pracovat, to je o tom, že musí mít všechny pohledy. Já se tady vrátím ještě k tomu, protože mi to nedalo, k té koncepci totálně jaderné. Vidíte se, vy můžete přistoupit k plánování energetiky různým způsobem. Ten takovéto efektivní je nákladové. To znamená, co mě to bude stát? Pro Boha, ale já jsem v roce 2012, možná umím odhadnout na 5 let, možná, ale to už hodně špatně, na 10. A ta koncepce, ta byla jaderná, chtěla, co bude za 50. Umíte to odhadnout? Já ne. Takže taky v ní stálo, že každých příslušných x let musím udělat přehodnocení. Ale pro Boha, teď je naprosto jasný a srozumitelný, že na začátku musím vědět to, co asi vím všichni, že si musím upevnit a ukotvit nezávislou velkou energetiku a pak uvidím, kam půjdu dál. A to asi celý. To jako, když dám se plán, veleplán na 50 let, ježišmarja, to je jako když se Brusel rozhodli, že v roce 30 už bude první elektřina skutečně jakoby vyrobená z fúze. Rozhodnu se, můžu k čemu chci. Opravdu bude. Já si myslím, že ani v roce 50 se o tom nebude mít právě. Ale to jsou smělé plány a skutečnosti. Ale dneska musím postavit zdroje, které ještě za 30 let mi tady budou stát a budou vyrábět. A tady se nesmím splet. A v tom to je. Myslíte fakt přestávku? Já musím pak odjet, musím vyzvednout Mikouška z tenisu, jo, takže to je složitý, já jsem takový mladý otec. Já jsem chtěl poděkovat panu Koteckému z Dluhy, protože ta jeho přednáška nebyla konfrontační, to moje byla konfrontačnější teda. To já jsem nevěl, kdo to bude, připravil se vždycky podle sebe, ne podle toho, kdo v tom panelu sedí. Nicméně právě ta otázka o té míře distribuovaného nebo decentralizovaného řešení a toho centrálního řešení, ta je klíčová, protože co vlastně nakonec ten stát za co odpovídá? Ten odpovídá za to, že když takhle přijete k vypínači, kdekoliv, a takhle s ním otočíte, tak se rozsvítí. A to je velký problém a ta odpovědnost, to je odpovědnost za ty sítě. Máme jednu z nejdražších distribučních soustav v Evropě. Ty důvody jsou dva. Ten jeden,
Já bych řekl, ten je daný tím, o čem jsem mluvil. Máme masivní, robustní grid právě proto, abychom zachytávali ty šoky, prostě ty elektrické energie, díky tomu, že zrovna fouká, nefouká a podobně. Třeba si časem naučíme řešit schladování do toho elektrické energie, jde to třeba v teplárenských soustavách mimo jiné. A na druhé straně ten druhý důvod, proč je tak drahá, je proto, že jestliže je silová elektřina neregulovaná a máte část té ceny prostě regulováno, to jsou systémové a podpůrné služby, to je přenos a distribuce, tak samozřejmě ten oligopolní hráč na trhu, to je u nás ČEZ, má jedinou tendenci, když už nemůže si hrát s tou silovkou, tak si hraje samozřejmě díky svému vlivu a zajetí toho regulátora, který z ekonomické teorie, to když si máte ekonomii, tak jistě víte, co to znamená, ten zajatý regulátor si prostě tu cenu zvyšuje i uměle. Takže vy máte povinnost jako stát, aby se svítilo všude a vždycky, a proto musíte řešit centrální energetiku. Musíte řešit surovinovou politiku, a to dlouhodobě. A to distribuované řešení, já teď stavím takový malý domeček, a mám tam samozřejmě panely na ohřev teplé vody, projektu. Mám tam přes všechny změny v poplatcích dokonce solární panely na elektřinu s tím, že budu používat do vlastní spotřeby. A mám tam dokonce tepelné čerpadlo a budu topit i bukovým dřevem, to znamená biomasou. Chci říct, že nechci pod někoho žádnou dotaci. Za prvé proto, že si to můžu dovolit, což není samozřejmě záležitost všech. Za druhé proto, že si to umím spočítat. Což taky bohužel není záležitost všech. Protože lidi jsou blbí. Ano. Lidi jsou úplně blbí a nechají se nachytat prostě na nejrůznější triky, a jdou jakoby na to rádoby, krátkodobě nejlevnější řešení, které jim časem přinese velké problémy. Od kapeliček počínaje až po dnešní prostě nechci slevu zadarmo končet. Takže já chci říct, že pro mě, já jsem liberál, pro mě je to, že by někdo zasahoval tomu soukromníku do toho, co má stavět nebo nemá a jak to má udělat, je pro mě nepřípustné. To, že mluvíme vůbec o dotačních titulech pro ty domy a dokonce jim je dáváme, je případ jako zrůdné. Ten stát za to neodpovídá, nikdo za to odpovídat nebude. Problém je, že lidi na Ostravsku topí tím šlamem. Když se podíváte na skladbu emisního zatížení, nebo emisního zatížení na Ostravsku, tak tam je daleko největší část lokální topeniště, hned druhá je doprava, a ty dneska po roce 2016, po té, co oni sníží ty emise prostě na tu dramatickou úroveň, to zcela jistě nebudou teplárny a elektrárny. Já to garantuju. Lokální topeniště ve špatných dospělových podmínkách působí největší emisní pozadí, prostě, které existuje. Ty dělají ten problém. No tak to řešme. Jak? Jedině přes cenu. Lidi nenaučíte žádným prostě, jediná prevence je prostě peněženka. Ne, že budeme jim vysvětlovat, že nemají topit šlama pod lahvema. No prostě to tak nefunguje. To je jenom dodatek, teď oni chtějí přestávku, tak se to přestávku. Takže já jsem zahájil panelovou diskuzi, já se omlouvám. Tak já poprosím o komentář pana Koteckého, jestli pánové nechtějí přestávku, tak to uděláme bez toho. Děkuji za slovo. Já mám jenom dvě poznámky. Jedna k námitce pana děkana, abychom si rozuměli. Já si rozhodně nemyslím, že stát má ve své státní energetické koncepci říci, zateplí se tolik a tolik domů. To, že by stát měl nějak pracovat s malou energetikou, ve státní energetické koncepci neznamená, že ji tam má stavět. To bychom v podstatě byli u pokračování toho, co my vůči státní energetické koncepci namítáme. To, co by stát měl udělat, je, že řekne, jaké vytvoří nástroje pro to, aby těm věcem pomohl. Že řekne, například my budeme takovým a takovým finančním nástrojem pomáhat domácnostem s tím, aby si mohli domy zateplit, s tím, aby si mohli pořídit solární ohřev, tepla a podobně. To je první poznámka. Druhá poznámka je trošičku rozdíl mezi při vší úctě, neberte si to osobně, domácností Topolánku a průměrnou domácností v České republice. Průměrná domácnost v České republice je podstatně chudší a nemá k dispozici některé finanční prostředky, které Topolánkovi mají. A
A pokud chceme řešit problémy, které máme, závislost na dovozu fosilních paliv, závislost na dovozu zejména zemního plynu, závislost na uhelných dolech, smog v malých městech a obcích. Pokud tyhle problémy chceme řešit, tak my prakticky musíme pomoci těm jednotlivým domácnostem s tím, aby do těch opatření mohli investovat, aby mohli investovat do opatření, do kterých Topolánkovi zainvestují ze svého. Některé jiné domácnosti potřebují pomoc státu. Já jsem skončil. Jo, možná ještě dodám jednu věc, a to, že si totiž v tomhle kontextu tak úplně nemyslím, že správná cesta je přes cenu. To je koncepce Miroslava Kalouska. On si myslí, že bychom problém smogu v českých obcích měli řešit tím, že napálíme na domácnosti uhlíkovou daň, která zdraží vytápění uhlím a motivuje domácnosti k tomu, aby investovali do zateplování domů, do výměny kotlů, do záměny toho starého uhelného topení z nějakých starých uhelných kamen za něco modernějšího, ať už to bude v horším případě plyn, v lepším případě kotle na peletky a podobně. Má to jeden problém, a to, že to nebude fungovat, protože to nereflektuje kupní sílu těch domácností. Ve chvíli, kdy přijdete za babičkou na venkově a řeknete jí, milá babičko, my vám zdražíme uhlí na dvojnásobek, tak tím povedete jenom, to povede jenom k tomu, že jí zdražíme topení na dvojnásobek, ale nepovede to k tomu, aby ona to uhelné topení nahradila nějakým jiným, protože na to prostě nemá. Ta babička nemá na ty investice, které potřebuje udělat k tomu, aby mohla nahradit uhelné topení něčím jiným, a proto je nezbytné, aby do toho vstoupil stát a pomohl těm domácnostem, které jsou ekonomicky slabší než Topolánko. Já bych ještě řekl jednu geopolitickou. Podívejte se, tady se vypráví o tom, že Česká republika má vysokou energetickou náročnost, ale stavuje se to k jednotce HDP. Podívejte se na jinou, úplně stejnou statistiku OECD o spotřebě na hlavu. Zjistíte, že máme vlastně skoro stejnou jako Rakousko. Protože jsme zhruba ve stejné geopolitické situaci, ve stejné geografické situaci, podobné klimatické podmínky. Prostě to jsme skoro stejně velký stát. Ono to vychází úplně stejně, jen máme to v HDP mnohem menší. No. To je, všechno je relativní. A Rakousko z hlediska spotřeby energie zrovna nevskakuje. To je, všechno je velmi relativní, to je, říkám, statistika, jak říkal soudruh Churchill, statisticky si křivím jenom sám. Zkusme začít s ekonomikou, protože o to se to odvíjí. Co tento stát bude, z čeho bude za 20-30 let žít? A já jsem, že už o tom mluvil pan Potecký a myslím, že to je absolutně správně. My nemáme vlastní zdroje surovin, máme ubývající množství uhlí, i za těmi limity, to je limitované množství uhlí, nedá se na tom postavit dlouhodobě energetický mix. My ho potřebujeme, my ho budeme dojíždět, ať už před limity nebo za limity, to je otázka nějakého rozhodnutí, možná v tísni za 20-30 let. Bude to dražší teda potom ta těžba. Nemáme už dneska ani levnou pracovní sílu, nemáme. Dokonce bych řekl, že určitou za těch 23 let už nemáme ani takovou technologickou převahu, jestli jsme ji někdy měli. Nemáme už ani tu vzdělanou pracovní sílu, kterou jsme mývali jako komparativní výhodu. Takže jestli můžeme v něčem uspět, tak to zcela jistě nebude práce ve mzdě pro německé firmy. Ta nám přináší možná jakousi míru zaměstnanosti, ale jinak nic zvláštního. Nějaký podíl know-how, které ti lidi získají, a určitou podnikovou kulturu, kterou nabudou. Ale my musíme investovat peníze právě do vzdělání a do výzkumu, protože jestli nebudeme mít technologickou převahu, nic nevyvezeme. A naše HDP vždycky, protože jsme malá země, bude tvořeno ne tím, co sami spotřebujeme, jako třeba Polsko, protože to je velká země, ale tím, co vyprodukujeme, zboží a služby. Možná časem to bude převis služeb, ale dneska je to spíše zboží a služby. Na to, abychom vůbec něco mohli vyvést, a já jsem exportér, já teďka vedu firmu, která má 2 miliardy obratu a vyvážíme většinou do zemí Afrika, Střední Asie, Blízký východ, bývalé země Sovětského svazu, a víme, jaký je problém vyvést téměř cokoliv z této země.
Je to problém. Takže potřebujeme my za 20-30 let, možná dřív, mít výrazný podíl exportu, možná převážně ve službách, ale pořád ve zboží, kde potřebujeme technologickou převahu. Takže musíme sázet nejenom na základní, ale taky na aplikovaný výzkum. To je prostě alfa omega. Na tom se shodneme skoro všichni. Málo kdo je ochoten pro to něco udělat. A vzít prostě ze sociálních dávek a přidat ty peníze prostě do výzkumu. Protože to je pořád jeden balík peněz. Takže to, abychom si rozuměli. Potřebujeme tím pádem, aby ty firmy, které produkují to zboží a které nás budou živit a zaměstnávat lidi, aby měly levné vstupy, aby byly konkurenceschopné na tom světovém trhu. Dneska už je ten trh globální, to je jedna globální vesnice. Jaké jsou to vstupy? To jsou ty osobní mzdové. My dneska na produktivitu práce zdaleka nemáme nízké mzdy, na produktivitu práce. To nevztahuju prostě v porovnání s Němci nebo s někým jiným. To znamená, jsou to ty osobní náklady, vysoké sociální a zdravotní pojištění, bez toho, že by zabezpečovalo sociální a zdravotní standard, speciálně pro důchodce, takže tam musí udělat něco, každá vláda musí udělat něco s výdajovou stranou rozpočtu, ani této se to nepodaří. Už zase nám utíká čas, další vláda, ta příští bude možná levicovat, a to neudělá a tak dále. Potřebuje nízké materiálové vstupy, to už je trochu problém, i když máme zdroje některé, tady možná kaolín a nějaké uhlí, ještě uran, ale některé ty suroviny musíme kupovat, to už je problém dovozní obchodní bilance. Potřebujeme levné energetické vstupy, finanční vstupy a vstupy, jako jsou komunikace, transport a podobně. Dneska máme v energetice vysoké ceny, díky oligopolnímu prostředí, mohl bych o tom přednášet tady. Máme vysoké ceny v komunikacích, protože podle mě musí existovat něco jako kartelová dohoda těch tří velkých mobilních operátorů. Máme vysoké vstupy samozřejmě i v té přepravě a můžeme pokračovat. Finanční vstupy relativně pořád jakoby nízké, proti ostatním, že ta ekonomika si nestojí v kontextu té Evropy špatně. Toto je alfa omega. Ta energetika u některých oborů hraje naprosto klíčovou roli. Jestliže nezabezpečíme kromě bezpečné a životního prostředí přátelské energie, současně energie konkurenceschopnou cenově, to nepřežijeme. Budeme dělat práci ve mzdě jako 17. země prostě Spolkové republiky Německo. Takhle to prostě bude. Takže investice do technologií musí na úkor něčeho jiného. Čeho jiného, pro Boha? Tak dobře, zebereme těm šmejdům politikům nějaký peníze, no tak to máme nějaký stovky milionů, pak zebereme těm bohatým, jo, to máme tak 3-4 miliardy, no a tím to končí. Vezmeme těch 100 miliard, které dlužíme každý rok. To znamená, když se na to podíváte z tohoto pohledu, tak ta energetika je součást té ekonomiky a my hledáme průsečík, nějaký bod v tom trianglu těch priorit a to je environmentálně prostě přijatelná energie, bezpečná z hlediska výroby i dodávek, switch on, rozsvítí se světlo a konkurenceschopná. Dneska v Evropě jsme se vychýlili do toho jednoho rohu tohoto trojúhelníku a to je environmentálně přijatelné. My nejsme s tím bodem uprostřed a je to velký problém celé Evropské unie. Dneska má celá Evropská unie problém změnou, má problém se svým přebujelým státem, přebujelým sociálním programem a neschopností konkurovat těm novým ekonomikám, jako je Indie, Čína, Malajzie, Turecko, 90 milionů lidí, 10% růst. To je záležitost další 15 let, kdy se budeme takhle koukat a říkat si, tak jsme byli bohatá země. To znamená, je to vlastně o tom. Je to o tom, jak se rozhodneme. A začíná to u těch lidí, investice do lidí, investice do vzdělávacího systému, to znamená školné, můžete pokračovat, a investice do toho aplikovaného výzkumu. Jo. A to prostě ty peníze se sami nevymyslí. My jsme vymysleli projekt, každá firma, která investuje korunu do výzkumu, dostane korunu 50 od státu. Takový Estonsko to udělalo, některé západní země, a to jsme se se zlou potázali. To jako... Obecně ten asi nestěžuju na pana docenta Hrdličku, ale akademici, kteří zabili bílou knihu terciárního vzdělávání, protože se jim nelíbila a nehodila, tak udělali medvědí službu celému vzdělávacímu terciárnímu sektoru. To znamená, tam to začíná.
energetika je vlastně, bude taková, jak bude mít vzdělaný lidi, jako jste vy. Já jsem ta čísla neuváděl, ale v české energetice chybí teď 13 000 lidí. A pokud bychom stavěli temelí, tak je to ještě o 6 nebo o 5 tisíc víc. Jo. To znamená, tak uplatnitelnost lidí, co studuje energetiku, bude. A teď je otázka, jestli ty znalosti, že budou umět zkonstruovat prostě nějaký plazmový hořák pro kotel, tak nevím, jestli budou v té praxi využitelné, ale já pořád věřím, že ano, že půjdeme cestou vysokých, sofistikovaných technologií a že nebudeme pálit křoví. Já, pane expropiéra, nebudu tady denunciovat pro zbílou knihu terciálního vzdělávání, ale on asi nedohledl na její konec. Jsme tam, kde jsme byli. Děláme jakési kroky, vykládáme o tom, jak podpoříme technické vzdělávání a děláme pravý opak. A to je holá skutečnost. Já to neumím jinak říct. Všechny kroky systémově jdou někam jinam. A ještě něco maličko snavrh. Ano, aplikovaný výzkum, ale já musím ho podporovat strategicky. A my se za 3 roky tady nejsem schopný, a to teď budu živej, jako živej vrtej, přes akademiky, teoretiky a praktiky na zásadních tématech, prioritních, které mají podpořeny i v té energetice. To nemůže být prosím všechno. Já si skutečně musím vybrat a skutečně to musím soustředit, protože tolik peněz žádný stát nemá a Česká republika už vůbec ne. A musíme selektivně podporovat a vědět, že podporují něco, co mi za to stojí. To není úplně jednoduché. I na tom je třeba se shodnout a mít priority a ty skutečně strategicky podporovat. To jako ve všem. Vždycky musím mít cestu tu hlavní, mám tu nějak imunitu a nemůžu to rozmělnit na všechny možný drobný. To prostě nejde. To nepodpořím nic, to jsem jenom rozplancal peníze. Já bych ještě zmínil jedno důležité téma, které pan Topolánek zde jenom načal, běžně o něm mluví více, a to je právě to téma malé a velké kogenerace. Na začátek jedno číslo k tomu, 96% elektřiny, kterou vyrobila kogenerace, vyrobila velká kogenerace a dostala pouze 46% dotací. Vy jste opakovaně zmiňoval, že jestli teplárenství má přežít, tak je nutné zvýšit tu dotaci pro velkou kogeneraci. Tak ještě k tomuhle, jestli byste mohl. Já jsem obecně pokládám slovo dotace za sprosté slovo, ale jsem pro odstranění diskvalifikací a diskriminací na trhu. To znamená, ono to souvisí se vším. Já už jsem řekl, že je taková distorze cen, že když vy chcete dneska vůbec zvýhodnit to, abyste efektivně a životního prostředí nejméně škodlivě vyráběl v teplárenském zařízení teplo a elektřinu, tak nemůže vám ten lokální zdroj konkurovat nekalým způsobem. Tím, že neplatí ekologické daně, neplatí poplatky za překročení emisí, protože oni to neměří, že má nejrůznější dotace na ty zařízení a tak dále. Co se týká, přece teplárenské zařízení je tak veliké, jaký je odběr tepla, případně chladu v dané lokalitě. Od toho se odvíjí v podstatě ta vynucená výroba elektřiny a od toho se odvíjí velikost toho zdroje. To ví každý člověk, který vystuduje prostě, já nevím, už střední školu nebo první ročník prostě na fakultě tady, že to nemůže být jinak. To znamená, tam, kde je nějaká lokální spotřeba tepla, tam půjde spíše ten investor do mikrokogenerace nebo do nějakého menšího zařízení, protože on, aby vlastně, ono to potom na tom trhu funguje naopak, on musí prodat tu elektřinu a k tomu má jakoby to odpadní teplo, které využívá. Ale fakticky na trhu budou mít daleko větší perspektivu dneska ty menší a mikrokogenerace, nepochybně. Nicméně i s panem Jelečkem Stedomu, který je šéfem Cogenu, to znamená asociace, která združuje, já vždycky říkám podmnožinu teplárenského združení, to znamená ty menší kogenerátory, tak i tam jsme se zhodli na tom, že jestliže ten stát vynakládá nějaké prostředky dotační na kombinovanou výrobu elektřiny a tepla, tak je nesmyslné si vzájemně kanibalizovat ty trhy, protože ta efektivita se vytrácí.
Takže prostor mají i ty velcí, protože oni mají víc rolí. Oni mají tu roli, že vyrábějí tu elektřinu, vyrábějí to teplo, tím pokrývají spotřebu na teplo a teploužitkovou vodu v dané lokalitě, tam, kde to prostě je výhodné a vyjde to. Navíc mají ale princip ostrovní soustavy do budoucna jednoznačně zabezpečující přežití v době blackoutu. Jsou schopni prostě realizovat přežití základních funkcí toho organismu společenského v případě výpadku toho centrálního zásobování. Mají roli samozřejmě, že jsou schopni spotřebovat a absorbovat všechny ty zdroje, jako je odpad, jako je biomasa, jako jsou nejrůznější zdroje, které do ta teplárenská soustava umí jakoby absorbovat. A mají samozřejmě roli i v té elektrizační soustavě, protože oni vlastně jsou připojeni přímo na to distribuční soustavu a tím pádem šetří prostředky toho přenosu přes tu přenosovou a zpátky, takže plní funkci toho decentrálního dodavatele elektrické energie. Navíc dělají systémové a podpůrné služby prostě pro celý ten rozsáhlý systém. To znamená, svoji roli na tom trhu mají i ti velcí, i ti malí, a je to jenom otázka rozhodnutí, které je ekonomické a které je samozřejmě fyzikální, protože nemůže být proti fyzice, a to je množství odebraného tepla, no potenciál odebraného tepla v té dané lokalitě, ať už je to prostě sídliště a u toho nějaká fabrika, nebo je to malá farma, která si postaví malou mikrokogeneraci a bude tam spalovat nějaký bioplyn prostě z Kejdy. Jo? Prostě to rozhodnutí musí udělat ten daný investor. A pak je výhodný. Abych to ještě doplnil, on to není tak jednoduchý, jak říká pan kolega. Podívejte se, stojí teplárna, Opatovice, skvělý příklad. Kolik to máte za uživatelů? 150 000 asi. Skoro. Když zmíníte na to Opatovicích teplotu o 1 stupeň, na konci se to projeví za 26 hodin. Kdybych to tak řekl, tak je velká, tak je zhruba rozsáhlá. A teď si představte, že já masově zatepluji. V tom okamžiku já roční dopravované teplo se mi adekvátně sníží. Ale úplně stejně současně mi s tím se zvýší ztráty. Já jsem neskazil rozvodnou soustavu. Já jsem zvýšil procentuálně podíl ztrát. Čili absolutně. A to znamená, že ekonomika v podstatě toho zdroje dolů. Já nemůžu takhle uvažovat úplně jednoduše. To je složitější problém. To je skutečně ten problém, tady přesně jak to říkal, já to říkat nemůžu. To je to, co jsme ČEZu nabízeli od samého začátku, po 1989. roce. Potřebujete soustavný, aplikovaný v podstatě výzkum, který připravuje, co uděláte, až bude třeba postavit novou elektrárnu, až bude, protože se podmínky mění. Vy potřebujete, i když si chcít koupit, tak já musím vědět, co si chcít koupit. A když to nevím, tak podle toho dopadnu. A tohle je teď výzva obrovská, jestli chci jít cestou snižování spotřeby v obytných objektech a já je mám ve vysoké míře tady napojené centrální zdroje. Tak buď je chci teda ty zdroje zlikvidovat, protože jim snížím ekonomiku a oni skutečně vybudou náhodně a lokálně líp ty místní zdroje. Ale já jsem tím rozboural vlastně celou strukturu energetiky s akumulací, s regulační elektřinou, to jsem všechno rozhodil. Já to nemůžu postavit takhle jednoduše. Na to je řada možných modelů, žádné z nich prostě není univerzální a pro každý ten jednotlivý zdroj to musím řešit samostatně. Proto říkám, není žádná malá velká energetika, jenom jedna. A musím na ní vždycky koukat z jedné strany. Jedním pohledem, ale každé lokální řešení a místní je jiné. Nejsou dvě stejné řešení. Tak. Možná dvě poznámky. Jedna je, přesně tak možno poznamenat, že to není tak, že bychom dělali fatální rozhodnutí ze dne na den, to není tak, že zateplím 100 000 domů. Je to tak, že během nějakého poměrně dlouhého období na Pardubicku a Královéhradecku zateplím 100 000 domů. A tudíž můžeme pracovat s postupnou reformou, postupnou úpravou těch soustav s tím, jak se mění trh a jak se mění struktura energetiky. To je první poznámka. Druhá poznámka je, myslím, že by ještě stálo za to říct jednu věc. A to
My se pořád bavíme o tom, že stát nějak intervenuje do energetiky, dělá tam zásahy, kterými pozměňuje ekonomiku jednotlivých řešení, jednotlivých technologií v energetice a otázka zní proč. Proč to ten stát dělá? Není to nějaká specifická evropská věc, úplně stejné programy dělají ve Spojených státech, ten model tržních výkupních cen pro elektřinu z solárních panelů, který používá řada zemí Evropské unie, se zavádí v Číně, zavádí se v Indii, používá ho Malajzie, používá ho Izrael, používá ho Kalifornie, jedna z největších světových ekonomik. Proč to ty státy dělají? Proč vlastně děláme ty jednotlivé dílčí intervence? Proč stát pomáhá zateplovat domy a podobně? A odpověď je, že je to, jakkoliv ten systém je komplikovaný, jakkoliv to je komplikovaná sada opatření, tak je to pořád jednodušší, rozumnější řešení, než řešení, které by bylo ekonomicky, tržně, konformně nejjednodušší. Správné ekonomické řešení, říká ekonomická teorie už desítky let, by byly pogovianské daně. Správné řešení by bylo, že necháme ty, kdo způsobují ekologické škody, za ty škody zaplatit. Ekonomové z Vysoké školy ekonomické a Univerzity Karlovy před několika lety počítali, jaké jsou ekologické škody, které u nás vznikají z výroby elektřiny, jenom elektřiny. Z uhlí vyšlo, že v případě, že velikost ekologických škod je zhruba stejná jako hodnota té elektřiny, která se vyrábí. Jinými slovy, v případě, že bychom nechali výrobce elektřiny z uhlí u nás vyrábět, u nás platit ekologické škody, které způsobují, devastaci krajiny, těžbou uhlí, smog a tak dále, tak cena té elektřiny stoupne na dvojnásobek. My to můžeme udělat. Druhý den přestane, můžeme to 1. ledna udělat, 2. ledna u nás přestane existovat uhelná energetika, protože přestane být konkurenceschopná, zhroutí se, bude to jednoduché, rychlé řešení, bude to katastrofa. A proto my namísto toho, abychom udělali tohle teoreticky ekonomicky správné řešení, jednoduše nechat všechny zaplatit škody, které dělají, se snažíme hledat nějakou jinou cestu. Cestu, která spočívá v tom, že tu a tam pomáháme tomu, aby se na trh také dostala čistější řešení a například postupně začala růst výroba energie z obnovitelných zdrojů, kterou se nám daří postupně zlevňovat a motivovat výrobce k tomu, aby výrobu zlevňovali. Jeden příklad. Druhý příklad, snažíme se domácnostem pomáhat, aby zateplovali domy. Protože v případě, že jednoduše domácnostem zdražíme uhlí, tak jim sice zdražíme uhlí, ale nepovede to k tomu, že by zateplili, protože se to nemůžou dovolit. Proto je smysluplnější udělat tu teoreticky méně správnou, tržně méně konformní intervenci, která spočívá v tom, že jim stát dá nějaký grant na zateplení toho domu. Tak, já děkuji pánům za odpověď a za reakce a teď bych ještě po reakci pana Topolánka už dal potom prostor dotazů. Já nevím, jestli chci na to reagovat. Já to shodou okolností bohužel musím učit, jo? Takže já pozitivní a negativní externality učím a každá negativní externalita je pro někoho pozitivní externalita. No? A to je právě ten problém, s kterým tohle řešení, které vy naznačujete, nepočítá. Když někdo vysype zbytky jídla do řeky, tak budou nadávat ti, kteří se v ní koupají a bude se to líbit všem rybářům, protože to krmí ryby. Ono je to složitější. A ten princip, kdo způsobí ekologické škody, tak taky zaplatí, je na jedné straně extrémně vyhnaný proti jakoby těm fosilním palivům, na druhé straně se nepočítá u těch dalších zdrojů ten life cycle, to znamená, s jakými energetickou náročností to bylo vyrobeno, jaká energie vlastně na to byla použita, byla ta čistá nebo ta špinavá, jak se to bude likvidovat. A teď se to začne takhle počítat a vychází to samozřejmě úplně jinak. To znamená, je to trochu hysterie, já se k tomu trochu vrátím, my se řítíme spíše do střední doby ledové, za několik set tisíc let, to, že lidi znečišťují planetu, je pravda, já jsem se snažil naznačit, jaký je podíl těch toho CO2, které tvoří opravdu lidi v tom množství CO2, které je na planetě tvořeno přirozeně, a jakým způsobem to lidi vlastně ovlivňují a je to normální hysterie, je to náhradní ideologie, která fakticky žene lidi do řešení, která by normálně nikdy neudělali. Proto taková ta filozofie, nechme, to budeme dotovat, tohle to budeme dotovat a ten výzkum si půjde svojí cestou, není pravdivé. Dneska, když dostanete grant,
To je jedno z jaké světové instituce, tak díky té hysterii už dostanete grant pouze cíleně směřovaný na obnovitelné zdroje. Pokud chcete peníze od banky, tak všude uhelná energetika křížek, jádro křížek, kdybyste chtěli financovat výstavbu fotovoltaických nebo větrných elektráren v Polsku, tak to máme tady prostě z naší mateřské banky v Belgii, Francii, Británii, Americe a nevím kde, napsáno, že jo, že můžeme. To znamená, jsou cíleně směřovány touto cestou prostředky a všechny zdroje tímto směrem a tím je složité vůbec najít studenta, který by studoval klasické kotle turbíny. Takže to o tom to přesně je a ta hysterie neskončí do té doby, dokud prostě v Mnichově nebude aspoň 3-hodinový rolling blackout. A ten tam bude tehdy, když na české přenosové soustavě a na českém dispečinku nezachytí prostě ten šokový přeliv toho severního větru. Protože bohužel ta elektřina si vybírá tu nejjednodušší cestu a to je přes české území, do Bavorska. Takže pokud nepochopí i ti Němci, ideální byly 3 hodiny, takže nejsou narušeny životní funkce toho města. 3 dny, to už začíná kolabovat celý systém. 3 hodiny bych jim přál, ale doslova do písmena. Kterou bychom tomu mohli pomoct trošičku. Ještě to máte jeden pohled. Pánové mi nahráli. Dejte se, tak zaplatíme ty ekologické škody z uhlí. Elektřina byla stát 2x tolik. Kam ty peníze půjdou? Komu se budou platit? Jsou volné peníze. A co s nima? Do čeho žije na investoru? No, to je tak. A rozdáme lidu zelenou úsporám. Má šílená zkušenost, prosím, než rozehnali před 3 lety fond, tak jsme tady udělali... Ale to stojí za to, protože to dělali studenti. Dělali kontrolu těch potřeb, naši studenti, jak to dopadlo, na co dostali, kdo dostal na co podporu. A jak to dopadlo s tím očekáváním za peníze na tu podporu, proti tomu, jak to bude, který tam měli v takzvaných auditech, a jak to dopadne opravdu, protože ty audity byly nepořádně udělané. Tak u všech chudých, který se tady málo podpořeno, takový normální lidi, tak tam to bylo zoufalý, tam úspory měly být v úrovni 60% a oni byli tak v úrovni 20-30 do bísly. Správně a poctivě byly jenom u těch bohatých, který ty dotace nepotřebovali ale vůbec. Bohužel to takhle bylo, ten vzorek byl jasný a srozumitelný. Proto i když chcete dělat takovou politiku lidovou a podpořit, tak musí být hodně sofistikovaná, aby k tomuhle nedocházelo. To vůbec není jednoduché, to není vyhlásit a rozdávám peníze, teď si zateplete a teď si tam postavte zdroje. Prosím, tohle musí mít logiku, aby ty peníze nešly tam, kam vůbec není třeba. Já se, pánové, na chvíli vás přeruším přece jenom kvůli těm dotazům. Takže kdo má nějaký dotaz? Děkuji za slovo, Vítězslav Lama. No, já se přiznám, já mám takovou námitku trochu, hlavně asi na pana Topolánka. Mě trochu znepokojuje taková ta bagatelizace toho, že narůstá vlastně emise CO2. Já myslím, že většina odborníků pořád se shoduje na tom, že vlastně minimálně jednou z velkých příčin vlastně globálního oteplování, že je emise CO2. A i kdyby to bylo méně jak 50% těch lidí, tak je to pořád obrovský riziko. A potom, pokud jde o to, že třeba narůstá emise CO2 v těch nově se rozvíjejících zemích, v Číně, v Indii a tak dále, tak ono je to ale hodně vlastně z viny těch vyspělých zemí, které vlastně přesouvají nebo dovolili, aby se vlastně ty energeticky nejnáročnější odvětví vlastně přesouvaly do Číny a do těch rozvojových zemí, kde vlastně to není nijak regulovaný, nejsou tam žádný přísný tedy pravidla. A potom ještě, pokud jde o ten... Třetí věc, to se nespomenu. Aha, dobře. Když tak potom, tak s tou první věcí já souhlasím. Já souhlasím s tím,
že nepochybně, aspoň jsou ty vědecké poznatky takové, že může docházet i globálnímu oteplování. Tam už se liší někteří věci v tom, jaký to bude mít důsledky. A už vůbec se liší v tom, jak dalece za to může člověk, jak dalece to může ovlivnit člověk. A já jsem to řekl už v tom se úvodním slově, já jsem proti metodě předběžné opatrnosti, která bude stát prostě stovky bilionů dolarů a ta změna nebo ten vliv bude minimální, díky všemu tomu, co jsem uvedl. Jsem proti metodě samozřejmě střízlivého konzervativního chování k vlastnímu životnímu prostředí. To návrat takovému tomu konzervativnímu, předám prostě tu zemi, ten podnik a tak dál, minimálně v tom stavu, jakém jsem ho převzal. To znamená, aby docházelo ke zhoršování stavu a postupně jsme samozřejmě díky technologickému rozvoji řešili ten problém emisí a v tomto případě já jako emise vnímám jako energetik SO2, NOx, poletavý prach a některé další polutanty, to CO2 je trochu mýtus. A já spíše volím metodu adaptace, protože k tomu dochází a bude docházet nezávisle na tom, co Evropská unie proti tomu dělá. To je pro mě axiom téměř. I díky tomu, co se děje v tom světě. Úplně nesouhlasím, že by na vliv na zvyšování emisního zatížení u těch zemí typu Čína a Indie, že by to bylo vlivem přesunu těch neekologických výrob těchto zemí. Má to určitý vliv? Ptejme se, proč to přesunujeme? Proč odchází prostě ty ekologicky nebo environmentálně náročné výroby těchto zemí, protože děláme všechno politiku my tady, protože bychom měli naopak, měli bychom spíše ekologizovat nebo nějakým způsobem, řekl bych, zpřátelštit tu výrobu a ponechat si tady kvůli zaměstnanosti. Nicméně ten důvod, proč narůstá ta emisní zátěž, je samozřejmě dána tím, kolik se tam rodí lidí, jaké mají energetické potřeby, jakým způsobem narůstá HDP na hlavu u těch lidí, protože já mám takový příklad, ještě když Ecofilm byl v Ostravě, někdy v roce 93 nebo 94, tak jsem ho sponzoroval jako firma, a tam vyhrál příběh, který to jasně dokumentuje. Porovnávali dva lidi, jeden byl pan profesor Li, to byl profesor Pekingské univerzity, který měl doma kolo, na motorku už neměl, tehdy odebíral jedné noviny, které lhaly, protože prostě žádné jiné tam nevycházely, měl samozřejmě nízkou energetickou spotřebu a byl chudý, univerzitní profesor. A proti tomu byl finský občan pan Mikilainen, to byl správce tenisových kurtů, který bydlel v takové pěkné vile u jezera, měl jedno auto pro sebe, jedno pro manželku, ještě velký offroad, když někam jedou, žil do přírody, měl jednu ledničku prostě z freony a jednu bez freonu, odebíral takový stov novin a časopisů a tak dál a tak dál. A ten vyústění bylo, pokud by pan Li chtěl mít stejnou životní úroveň, jako má pan Mikilainen, nějaký zprávce tady slových kurtů prostě, řadový občan, tak by se muselo, aby mohl odebírat taky tolik novin a taky mít prostě takový velký barák, taky mít 3 bouráky, tak by muselo se v Číně postavit asi 20 nových jaderných elektráren, asi 40 těch, jak se jmenuje, ty jsou celulózek, museli by se nastavit silnice, které by byly tak velké, jako je Francie, a tak dál, a tak dál. To znamená, ten problém je, že ten čínský občan taky chce být bohatý, taky chce mít svůj životní úroveň. A životní úroveň sebou nese energetické potřeby. A ty energetické nároky a ta výroba sebou přirozeně nese i ty emise. A tím, že oni nebudou nikdy respektovat žádné Kyoto 1, Kyoto 2 nebo Kyoto 56, tak to samozřejmě a budou se chovat přirozeně v tom smyslu, mějme životní prostředí i pro ty malí Číňany, prostě, aby tam byli schopni žít, takže oni se budou chovat přirozeně taky environmentálně, ale nikdy nepodlehnou této hysterii, protože nemusí. Oni prostě nemusí. A tím pádem ta čísla o tom, jak porostou emise CO2, nezávisle na tom, kdybychom je tady snížili na nulu, protože tvoříme 11 nebo 12% světových emisí CO2 a jednoduchou trojčlenkou si spočítáme, jestliž my snížíme o 20% tyto emise, tak tím řešíme prostě 2,5% toho světového globální té tvorby. Jestliže snížíme o 30%, tak to bude prostě jenom 4% toho globálního. To znamená, mi to je jeden rok výstavby uhelných elektráren v Číně.
vytvoří tuhle tu naši úsporu. To znamená, je to celý nesmyslný koncept. Já tím neříkám, že nemůže dojít k problému globálního oteplování. Já tím říkám, že to nemá toto řešení. Nemá. Děkuji za odpověď. Ještě nějaký dotaz? Dobrý den, já bych se chtěl zeptat. Při moje poslední návštěvě v teplárně Malešice jsem se dozvěděl v podstatě, že při okolo roku 2016 a 2020 by měly začít platit nové emisní limity v podstatě pro teplárny. A jedna z možností, vlastně jako se to celé ukončí, bude, že se zavře například teplárna Malešice. Tak se chci zeptat, jestli to hrozí ostatním teplárnám, které by byly vybudované okolo roku 1960 a jak to bude dále probíhat. Já jsem o tom mluvil, tam ty grafy, které jsem ukazoval, si Opatovic to jasně dokumentovali, ukazovali prostě, jak postupně se měnila ta legislativa REZO 1, REZO 2 až dnešní směrnice o průmyslových emisí, co dělá s těmi limity u jednotlivých zdrojů a jakým způsobem se oni musí adaptovat, jak musí investovat do těch technologií, buď úplně změnit prostě způsob výroby, substituovat palivo, nebo ekologizovat tu samotnou teplárnu, elektrárnu tím, že mají od nějaký osiřovací fabriky nějaký pasivní nebo aktivní denitrifikační prvky a podobně. Ta směrnice, průmyslová směrnice po roce 2016 s určitými derogacemi a s určitým náběhem do roku 2020 striktně, velmi striktně určuje emisní limity pro uhelné zdroje, nejenom uhelné, a znamená to pro všechny několik možností. Buď tu elektrárnu, teplárnu zavřou, protože se nevyplatí investovat do těch ekologických opatření a takové případy budou. Nebo provedou substituci paliva, takových případů je výrazně víc, speciálně u těch středních zdrojů, nebo investují vlastně do výstavby nového zdroje, čemu můžou to palivo, to substituci paliva nemusí provádět třeba z výstavby nového zdroje, a pak samozřejmě investují do denitrifikace, desulfurizace a do odprášení. Většina českých tepláren při té poslední vlně ekologizačních opatření nemá problémy s popílkem, ty investice do této oblasti budou nejnižší, velké množství těch tepláren bude investovat do snížení NOXu menší prostředky jak do síry, protože provedou buď úpravy na tom kotli, nějaké pasivní a aktivní opatření, což budou nějaké jednotky miliard, a největší prostředky v řádu desítek nebo já nevím 20 miliard půjdou do odsiřování, speciálně je to dáno větší sírou v palivu, je to dáno samozřejmě tím striktním požadavkem na tu výši toho limitu, a znamená to prostě, pokud chtějí provozovat ten zdroj a nechtějí mít zavřený ten zdroj, musí splnit tyto velmi přísné limity. Toto mě připadá dostatečně striktní, dostatečně edukativní, já neznám nikoho, kdo bych to chtěl nějak obejít, to nejde obejít prostě. Problém je možná v měření, ty menší zdroje to neměří důsledně, z tohoto pohledu ty velké teplárny, ty musí plnit všechno, ty musí plnit platit ekologickou daň, ty musí platit poplatky za emise, ty musí platit, já nevím, všechno, potom trochu jakoby dojíme celý sektor přes ty velké zdroje, a místo, aby se vrátily ty peníze jakoby zpátky do toho oboru, tak je dáváme prostě do jiného oboru na zateplování případně, jo? Což je, řeší jenom čas, neříkám zateplování úplně špatně. A souhlasím s tím, že postupně každý spotřebitel chce platit méně z té peněženky. To znamená, pokud si spočítá, že když si tam dá dvojvrstva nebo trojvrstva skla, že ušetří tolik a tolik energie, ale pak musí počítat variabilní a fixní náklady, když ty fixy zůstanou a začne se vám odpojovat ti zákazníci a budou spořit a na druhé straně se mi zvýší náklady jinde, jak to říkal pan profesor, tak ta úspora u toho spotřebitele nemusí znamenat úsporu peněžence. Zvýší se cena prostě toho tepla. Jste se ptal na svůj konkrétní příklad, já se omlouvám, protože jsem původně měl to jenom zahajovat, ne že tady budu celou dobu, jsem neříkal, já teda, ale odpovím vám na tohle, protože to je typický komplexní případ, ta teplárna Malešice. Teplárna Malešice není žádná stále vyrábějící teplárna. To je špičkovací teplárna na přivaděči z Mělníka.
už dneska pracuje jenom v omezeném režimu na zvyšování parametrů. Zatepluje se. To znamená, že ty potřeby na to zvyšování se snižují. Mluvíte správně o roku 16 až 20. Jak já mám extrapolovat do roku 16 až 20, jak asi to dopadne se skutečnýma potřebama tepla na přivaděči z Mělníka, který se samozřejmě bude ekologizovat na Energotransu, tam ano, protože ten zůstane, ale proč, jak mám dneska vědět, co udělám s teplárnou Malešice? Tam může mít několik scénářů vývoje. Jeden z nich je, že ji zavřu, protože nebude mít smysl z ní dělat, protože je to jenom zvyšovací zdroj, a nahradím je něčím jiným jednodušším, které ty parametry dorazí třeba z plynu. A víc se s tím přestanu zabývat. A nemůžu to říct dneska. Je to, abyste chápali, to je přesně to, co říkám. Každá konkrétní situace má nějakou svoji odpověď, kterou musím dobře a srozumitelně popsat. U vás je v tomto případě taková. Je tam ten otazník, co s tím, jestli se mi to vůbec ještě vypadne, jestli to má vůbec smysl to dělat, nebo jestli to mám dělat nějakým jiným způsobem. Ale to nemůžu říct od stolu a na to potřebu dělat, řekl bych, několik studií, jak to dopadne, jak bych to měl dělat a jaký budou řešení. Já bych chtěl žertovat, řeknu, že my teplárníci potřebujeme, aby v létě i v zimě, ve dne i v noci a pořád bylo tak minus 5 stupňů. To bylo ideální. Ořezali bychom ty špičky, jo? Protože v létě nevíte, co s tím teplem, a v zimě musíte vyrábět chlad případně, a v zimě vám vyletí ty špičky a vy držíte prostě některé zdroje, máte vysoké fixní náklady pro několik hodin za týden prostě. Když vyřešíme špičky, vyřešíme problém misi. A teď je to o tom, že jsem řekl, že to není ani velká, ani malá energetika. Víte se, zrovna tak může teplárna, když bude mít proto podmínky, nainvestovat do rozptýlených zdrojů, který ale bude řídit teplárna, ale ty musí být s kapacitou, protože si může v podstatě ten výkon vyrobit mimo špičku v těch rozptýlených zdrojích. To je srozumitelné řešení, ale to se bohužel zelenou zprávou jak si nevyřeší. A já teď prosím, berte to, že říkám, že jsou řešení, která umí řešit i takové situace, které umí pomoct jak velké energetice, tak umí pomoct až těm lidem. Ale na to ty nástroje nejsou jednoduché. Jsou to sofistikovanější nástroje, ale jsou. A od toho jsme tady, říkám vám to, jako co by učitelský, že na všechno mám nějaké cesty a řešení, ale musím jako mít tu hlavu otevřenou a nemůžu se združovat problém na detaily a jednoduchosti. Jako, a nemůžu říkat, že jsou správně to říkal, jako nejsou žádný jednoduchý a prostý řešení. Všechno má své vstupy a výstupy, se kterými musím pracovat, a ten stát je to o to, aby pomohl tomu logickým řešení s přístupem, že jsou schůdný. A tu nejhorší roli v tom hrajou banky. Protože pro ty jsou nejlepší ty jednoduché řešení. Takový je potřeba podpořit fotovoltaiku velký. Pro ně je to dokonalý. Tři poznámky. První je, dlužno poznamenat, že tohle je jeden z důvodů, proč se zelená úsporám bude měnit, proč nový program, který teď Ministerstvo životního prostředí připravuje, bude daleko méně stát na velkých grantech a bude pracovat s širokou paletou ekonomických nástrojů, které plně připravuje Miroslav Zámečník a které spočívají mimo jiné právě v půjčkách, které jsou daleko měkčí, flexibilnější nástroje, kdy domácnosti budou postupně ty peníze, které ušetří vracet. Ale já bych to chtěl říct ještě jednu věc, která je koncepčnější. Já jsem optimista. A já mám problém s těmi řečmi o tom, že nemá smysl, aby Evropa snižovala emise skleníkových plynů. No dobře, tak řekněme, že problém s emisí skleníkových plynů neexistuje. Řekněme, že ten problém vůbec nebyl. No. V tom případě my budeme dělat úplně přesně tatáž opatření. Pravděpodobně dokonce pomocí těch stejných programů. A to kvůli tomuhle.
ten problém vyšších a vyšších cen fosilních paliv a problém emisí skleníkových plynů je prakticky identický. Obojí spočívá ve vysoké závislosti na fosilních palivech. A obojí má prakticky stejná řešení. Takže i kdybychom se rozhodli, že nechceme vůbec řešit problém globální změn podnebí, tak budeme svou závislost na fosilních palivech snižovat kvůli tomuto. A také kvůli některým jiným problémům, které s fosilními palivy máme jako je smog a nebo devastace krajiny uhelnými doly. Pan předseda říkal, že na každá externalita má někoho, kdo na ní vydělává, někoho, kdo na ní prodělává. To je přesně tak, no. To je pravda. Víte, co by bylo na Ostravsku nezaměstnaných doktorů, kdyby zmizel problém smog? To bylo trochu laciný, protože jestliže na stejnou komoditu dáte i negativní, pozitivní externalitu, to za negativní zatíží to nějakou sankcí daní a ještě navíc jako pozitivně to dotujete a subvencujete, tak ty nůžky rozevíráte a úplně se z toho vytratí fakticky ta cenová informace. Toto je dobrý obrázek, ale já dám příklad, když vznikla ta malthusiánská teorie o vyčerpanosti zdrojů. Tehdy Malthus, velký ekonom, 18. století popsal situaci, v Londýně se tehdy topilo dřevěným uhlím. To dřevěné uhlí se do Londýna vozilo koňskými povozy, někde z venkova kolem Londýna, no a ti koně prostě tam dělali kobylince a ty londýnské ulice se zanášely prostě tím trusem. A on spočítal, že když takhle půjde dál a bude se zvyšovat potřeba Londýna po tom dřevěném uhlí, tak za nějakých 20-30 let bude ten trus šahat do prvního poschodí. To se ale nestalo. Proč se to pro Boha nestalo? Protože přišel parní věk, začalo se topit něčím jiným. Toto, kdyby zůstalo, tato cenová informace, kdy ceny uhlí, zemního plynu a ropy by šly dolů a by šly nahoru, tak by přirozeně ekonomicky nastoupil substitut. To znamená, aby to pochopili a místo zemního plynu si jdete do závorky Shell Gas a fakticky jsou dneska nezávislí. Jaderné štěpení by vystřídala s většími investicemi do výzkumu daleko dříve, než to bude dneska jaderná fúze. Jak jsem to na nějaké tiskovce řekl, 50 let, žádná míra. My nikam nespěcháme. A určitě by se našlo řešení, možná by se investovalo více do těch substitutů a neřešili, což může být samozřejmě i ten obnovitelný zdroj, já to nepopírám. Nicméně my jsme dneska udělali to, že jsme výrobu ze všech těchto tří komodit, kromě toho, že jde cena nahoru, zatížili dalšími sankcemi a tím pádem se chceme tak trochu jako zbavit. My to chceme se ale urychlit. Proč pro Boha? Když ten substitut přijde, ta cenová informace všechny investory přivede k jinému řešení nebo k novým nalezištím. Předpovědi římského klubu byly, ropa a plyn skončí někdy už teď, už se měly být teď bez ropy a plynu. Vždycky každá ropná krize přinesla nové inovace, nové technologie a nová naleziště. To znamená, já nevěřím na malthusiánské teorie o vyčerpanosti zdrojů a cenová informace neskreslená vždycky přinese nové řešení. Já jsem o to hluboce přesvědčen a proto, přestože nejsme tak zásadně ve sporu v tom, co je třeba teď dělat, tak se nikdy nesejdeme v tom, že já jsem proti té sankční a dotační politice na jednotlivé paliva, jednotlivé energie, protože potom dělá ten svět, investoři, ať už privátní, anebo ti institucionální, dělají chybná rozhodnutí. A ta chybná rozhodnutí vedou k rozevírání těch nůžek. Ano, máme omezené zdroje, omezené peníze, nestačí jenom tisknout. Ten svět si to musí vydělat. A to je prostě moje obava je, že my dneska alokujeme ty vzácné zdroje, které vytvoříme chybným směrem. A to je to fatální, které já tam vidím prostě jako velký problém i pro Českou republiku, a nejenom. Sorry. Děkuji za odpověď a teď poslední rychlý dotaz. Dobrý večer. Já se jmenuji Ladislav Libik a jsem tady studentem na strojní fakultě. Já pocházím z Litvínova, takže u mě je názor jasný, já jsem jednoznačně proti prolomení limitů, já souhlasím s panem Šťovíčkem, naším starostou a poslancem parlamentu České republiky. Já jsem si původně připravil
na vás poměrně, teda teď povím hlavně pane Žitopolánku k vám, poměrně jako rozsáhlou řeč, ale já to zkrátím, protože přece musíte vlastně inkaržit na tenisový kurt. A viděl jsem tam váš slide a všiml jsem si tam jedné věci, že podporujete podporu, že hlavně podpora petrochemie, české petrochemie a prolomění těžebních limitů. Tadyhle ty dvě věci mě konkrétně dost dobře k sobě nejdou. Pokud se na to podívám, v konkrétním případě je Litvínov, že jo? Jeden z nejhlavnějších rafinerských závodů v České republice, který je uměle veden na buben, prodán Polákům, kteří postupně ruší výroby a následně, když prolomíte ty těžební limity, které jsou vlastně hned na hranicích toho závodu, tak to znamená, že budete zasahovat prakticky i do té fabriky. Takže jak tyhle ty dvě věci jdou konkrétně k sobě? Samozřejmě bych toho měl ještě daleko víc, ale nebudu zdržovat. Já myslím, že spolu nesouvisí. Česká petrochemie je ohrožena tím, že dneska, já vám to klidně tady nakreslím, jo? My jsme dneska závislí na dodávkách ropy za prvé ropovodem Družba, který vede přes z Ruska, přes Bělorusko a Ukrajinu a Slovensko do České republiky, kde kromě území Česka a Slovenska nikdo neprovádí žádný maintenance, to znamená, ten ropovod je dožitý, navíc na druhé straně, na té ruské, nemá žádná další přirozená ložiska. A když skončí tento ropovod Družba, tak skončí litvinovská rafinérie a skončí česká petrochemie, to znamená spolana kauču, by ten řetězec těch surovin, ten surovinový řetězec je na sebe natolik navázán, že to nemůže fungovat bez toho repka, bez té ruské ropy. Druhý ropovod je samozřejmě ropovod Tál, který vede z Terstu, kde se může navážet jak ta ruská ropa, tak samozřejmě ropa z Azerbajdžánu, Kazachstánu, Alžíru a různě, tankery zdekoliv, kde je nějaké naleziště. Je to takzvaná ropa lehká, nemá tolik síry a vozíme ji do Kralup. Postavili jsme proto přes německé území takzvaný ropovod IKL, to znamená Ingolstadt Kralupy Litvínov. Ano, to jsem chtěl. Ten samozřejmě má omezenou kapacitu a dneska kvůli němu stojí Kralupy, protože firma Gunvor teda koupila krachující Ingolstadt, zahájila výrobu a tím pádem tam je redukovaná kapacita. To znamená, naše petrochemie je ohrožena z podstaty věci nedodávkami ruské ropy. Z podstaty věci, protože tam tu ropu nedostanete, z druhé strany byste mohl a musel byste to řešit nějak, to je na vám to nakreslil. To, že limity zasahují pod litvinovský závod, ty jsou těsně dotknutelné, ten Litvinov, když si někdo řekne, že to tam prostě nebude, tak ten Litvinov má ten rafinerský závod, prostě tam nebude bourat kvůli tomu. Nicméně máte pravdu, prodej české rafinerské kapacity a Unipetrolu do polských rukou byla velká chyba. Za prvé tam 7 let neinvestují, investují pod odpisy, mají podobnou kapacitu v Polsku. Já jsem sám zadal několik, může se to říkat vůbec, ani ne. No oni taky ne. Tu výrobu zavírají, zjištění převádějí do Polska, že jo? Zpravodajské služby České republiky, aby tu věc šetřili. Oni, když to zavřou, tak navíc se jim zdražují vstupy, mají vyšší poplatky za ropu dodávanou z Mera, mají problémy s Čekolem na dodávkách uhlí, který je vydírá, možná proto, že tam chce těžit. To je problém, který jde nad rámec té dnešní diskuze, vím o tom opravdu hodně a chci vám říct, že vyplatí se udržet dodávky ropy do České republiky a schopnost České republiky vyrábět vlastní pohonné hmoty a mít vlastní chemické provozy, že to je jedna z věcí, která tady má svoji tradici a dává nám určitou převahu proti ostatním, přestože já osobně si myslím, že to dopadne špatně. To je můj osobní názor. Takže uhlí prolomit limity je věc dohody s těma lidma a velkých investic do koexistence a vlastně výstavby těch nových sídlišť. To prostě nejde udělat direktivně, ale to úplně to nesouvisí s tou petrochemií. Nemyslím si to. Jedině snaha Čekolu se dostat pod Litvinovskou jakoby rafinérii, ale to je na dlouhý lokte. To jenom velice krásně doplním. Prosím, omlouváme, že bychom rádi skončili a já doufám, že tohle bude pokračování.
protože já si myslím, že seminář stojí za to. Pojďte se, zaprvé, když tady si hovořil o státnické koncepci, tak v ní mimo jiné v surovinové koncepci je právě získání zpětně státního podílu v petrochemii. Jo. Je, to tam známe je. A pak je druhá věc, co se týče, prosím, pěkně uhlí za limity. Co se týče přesně onoho divného dolu ČSA, ten má další tři etapy. Každá ta etapa je něco úplně jiného. A to není na pitvání dneska tady. Ten Litvínov je ta poslední a mezi náma nejde o Litvínov, jde o Hermann Göring Werke. No tak mezi tím byly ještě, nebo potom byly Stalinovy závody a tedy, nebo závody Československo-sovětského přátelství. Že? Ty už byly jinde. Ale... Hermann Göring Werke je výroba benzínu z uhlí a to bylo v ničem úplně jiné. No ale je to pořád ta samá fabrika, ale to je jenom pro ty zasvěcení. Tak já jenom děkuji tady pánům za odpověď, jenom chci avizovat, že příště by se měl účastnit i zástupce Čekoulu, který asi bude k tomuhle relevantnější. Já chci všem účastníkům poděkovat, chci poděkovat vám za účast a věřím, že se na další panelové diskuzi setkáme spolu. Nezapomeňte, že podrobné informace o dnešní panelové diskuzi i o chystané další diskuzi najdete na našich stránkách www.českeenergetickeforum.cz. Děkuji vám a přeji hezký večer. Taky děkuji, pěkný večer. Díky a nashledanou. Děkuji a mějte se hezky, nashledanou.